jsem ateista, ale zase zároveň věřím, jakoby nějaké nadpřirozeno, co si nedokážeme vidět, cítit, vnímat. Co bylo první, jestli hmota anebo vědomí? Nějaký deprese, sebevražený úzkosti, ta duše bude chtít lívnout to tělo, že si vlastně ten minulý život budeme pamatovat. V příštím životě nemusíš být automaticky člověk, ale můžeš být klidně želva. A teď můžeme jako z toho vyvodit závěr, že kámen nemá vědomí, i neživý věci by teoreticky mohly mít vědomí. Když uhasíš oheň, tak bys mohl říct, že si zabil oheň.

chudák oheň. Rostliny vlastně jakoby můžou mít nějakou duši nebo nějaký jakoby vědomí. Všechny čas existuje zároveň, jenom my ho prožíváme lineárně. Je to prostě nějaká forma iluze. A kdybys věděl, že každý zápas vyhraješ, bavilo by tě to? Nula se stala jedničkou jen za účelem zábavy stávání se znovu nulou. Jakože jsi prostě zároveň tvoje máma, Hitler, Ježíš i nějaký random člověk za 400 tisíc let. Dámy a pánové, vítejte u další relace žvatlání nesmyslů do mikrofonu, tentokrát s Jurisem. No můžeš teda o sobě něco říct, nějak se představit, kdo seš, co děláš, co ti přijde důležitý v kontextu tady tohohle podcastu. Čau, já jsem Juris, dělám edukativní videa na téma psychoaktivní látky, rád maluju a mám rád život a přírodu. Mám rád život a přírodu, to je, to je podle mě moc krásné. Tématem dnešního podcastu tak bude primárně duše a nějaký věci tak nějak s tím související, jako co, co to vlastně ta duše je, jaká je její podstata, jak se chová jakoby ve světě, trochu nějaký jako věci ohledně podstaty reality a, a tak. No a když se tady budeme bavit jako o, o takovýchhle hodně komplexních a abstraktních konceptech, tak mi přijde fajn si jako na začátku vlastně nějak nadefinovat, co, co to ta duše je, nebo nějak jako co pod tím pojmem my myslíme, abychom tak jako uh, víc ujasnili zbytek, uh, zbytek toho podcastu, aby to bylo lépe pochopitelné, co tím myslíme. Přesně tak. Pojem duše je filozofický a náboženský koncept, který, ne, který nemá jednoznačnou definici. Různé kultury a tradice ji chápou odlišně. Takže to můžeme chápat tak, že vlastně každý to náboženství ve světě tak tomu nějak jinak rozumí, takže my to můžeme taky jinak rozumět, protože vlastně nejsme věřící, třeba. Nejsme věřící, no to... Mm. <laughs> ne nevím, jestli bych o sobě řekl, že nejsem věřící. Řekl bych o sobě, že nevěřím v žádné konkrétní náboženství, ale neřekl bych, že nevěřím. Ale... Tak je asi pravda. <laughs> ale to, to, je, to je zase to, to trochu, trochu jiná věc. No ale každopádně, jak jste teda říkal, tak jo, ten pojem duše, tak každý to může vnímat jako nějakým jiným způsobem, že to nemá prostě nějakou jako jednotnou ujasněnou definici, ale právě proto mi přijde důležitý si říct, co to teda znamená pro nás, co, co my osobně pod tím pojmem vnímáme, co tím myslíme. Chtěl bys nějak jako ujasnit, co, co, co tobě se jakoby vybaví pod pojmem, když se řekne duše? Hmm, co se mi baví pod pojmem duše? Je to spíš něco, nějaké nadpřirozeno, co jakoby nedokážeme vidět, cítit, vnímat, ale dokážeme to prožívat, protože, protože vlastně jsme jenom schránka časová s tím, že máme nějakou datum, nějaký datum expirace a až to datum expirace nadej, nadojde, dojde, tak vlastně naše tělo umře, ale ta duše poputuje dál a najde si vlastně jakoby ten nový život, který vlastně jakoby budeme požívat. A je možná i šance, že si vlastně ten minulý život budeme pamatovat, protože vlastně jsme jenom ta duše, která je vlastně zase v nějakém jiném těle. Když takhle tak mluvíš o tom datumu expirace, myslíš si jako, že je to něco, co je předem daný? Nebo když proto použiješ jako pojem datum expirace, tak mi přijde, jakože by to mělo být něco, co je předem známý, kdy jakoby, to skončí, jakoby, ta fyzická schránka té duše. Datum expirace tak můžeme určitě ovlivňovat tím, jak žijeme, co konzumujeme, ať je to alkohol, drogy, popřípadně nějaký fast foody, tak se to datum expirace postupně snižuje a tím, jak se snižuje, tak se dostaneme i do nějakého toho určitého věku těch 40-50 let, protože vlastně s tím tělem vlastně nakládáme tak, jak nakládáme. A pokud vlastně s tím tělem nakládáme zase úplně jinak, tak se můžeme dožít vyššího věku, takže ta duše tady bude díl. Po případě zase naopak, když by ta duše vlastně jakoby si vybírá ty životy a zrovna třeba nemá, neměl na výběr, tak vlastně můžeme vidět vlastně na tom člověku, že vlastně má nějaký deprese, sebevražený úzkosti takže vlastně pokud vlastně se bude chtít vlastně zabít, tak ta duše bude chtít lívnout to tělo a přejít někam úplně jinam, protože to vlastně nefíluje zrovna by v tu chvíli být na tom daném místě v nějaký ten daný čas. Takže to takhle můžeme ovlivňovat jako jak se nám zachce vlastně, ale to určuje vlastně ta duše a ne vlastně to tělo. To s těma depresama, jak jsi to popsal, tak to se mi vlastně celkem líbí, akorát mi přijde důležité ještě zdůraznit, že jakoby nějaká ta um, ukončení té fyzické schránky, tak nemusí být um, čistě jako jediný východisko z takové situace. A když prostě um, ta duše je v nějakém jako takovém těle, v, nějakém takové, v nějaké takové situaci a žije prostě život, který není příjemný žít, tak um, může také změnit ten uh, život, který žije. To mi přijde, že jako uh, nějaké takovéhle nepříjemný uh, zážitky často můžou způsobovat, že se prostě člověk dostane do takové situace, kdy si řekne, uh, kdy, kdy už ho to prostě dožene až jako, jak to říct, jako skoro k šílenství, řekněme, že hej, prostě takhle tak nechci žít, to je neúnosný, to je nezvladatelný a prostě nějakým způsobem uh, potom postupně začne měnit různé aspekty svého života, aby se mu v tom žilo příjemněji. Jasně, ta duše to nějak dokáže jakoby furt ovlivnit, ale pokud je to na tu duši až moc, tak to ani nemusí nějak ovlivňovat jakoby tu, ten, ten, život vlastně toho či to dělá a může poputovat dál potom vlastně potom po tom posmrtném životě vlastně, no, který zase jakoby nevíme, co vlastně bude, ale můžeme si to zase jenom domýšlet, jakoby, co bude vlastně potom po smrtném životě. Ještě teda uh, zpátky k tomu, co, co vlastně ta duše je, protože uh, přijde mi, že jsme to tak jako zakecali, že jsme tak jako řekli, že uh, vlastně to není nějak jako uh, nikdy jako konkrétně určený, nedefinovaný, ale už jsme se potom nedostali k tomu, co, co pod tím vlastně my myslíme. To si myslím právě, že jsme se spíš definovali, jako co si pod tím myslíme, nebo ne? Nemám pocit, že jsem se tě na, na to nějak ptal a ty jsi na to začal odpovídat, ale přijde mi, že jsi řekl něco trochu jiného, že jsi tam potom pokračoval s tou myšlenkou ně, nějak jinak. Ale každopádně vím, že já jsem na to potom nějak nere, nereagoval a to bych taky rád udělal, takže. No, já bych se ještě o, teda rád zpětně vyjádřil k tomu, co, co já vnímám, co, co to ta duše vlastně je. A ty jsi tam totiž zmiňoval, že o, se tě jako vybaví, že je to jako něco něco nadpřirozeného, ta duše. A o, přijde mi, že to tímhle způsobem tak právě jako vnímá hodně lidí, ale nevím, jak přesně to vyjádřit, ale jako, že já pod tou duší nevnímám asi něco jako vyloženě nadpřirozeného. A přijde mi, že. O, to, co hodně lidí jako popisuje, když mluví o duši, tak mi přijde, že jako um, mluví třeba o nějaký o osobnosti toho člověka, prostě o nějaký jakoby jeho mysli a tyhle ty všechny věci by se jakoby, daly stáhnout, na to, jakoby na, na, jeho mozek, protože veškeré jakoby naše chování a nějaké naše jako akce, myšlenky a tak, tak jsou jakoby Fyzicky reprezentované v mozku, což znamená, že by se to jako dalo podle mě celkem vztáhnout na tohle. A zároveň, když, když někteří lidé mluví o duši, tak mi přijde, že tím myslí jako. Vědomí. Teď vlastně nastává další takový problém, protože duše i vědomí, tak jsou oba takové jako celkem řekněme, abstraktní, těžko definovatelné koncepty. A když se řekne vědomí, tak to tak jako náhodně takovou filozofickou debatu, co je pod tím vlastně myšleno. Ale já osobně, když se řekne vědomí, tak pod tím vnímám jako něco jakože. Vědomí je podle mě vnímání. To je podle mě takový nejlepší slovo, který to tak jako nejlíp, nejlíp vystihuje. Jako prostě schopnost vnímat, pozorovat, cítit. To už proto používám jenom prostě jiný slova, ale zase uh, u těch slov tak bych se jako tolik, uh, tolik bych nelpěl na významu toho slova, protože slova nejsou jako nějaký jasně definovatelné kategorie, podle kterých by byl rozdělený vesmír, když to tak řeknu, ale jsou to prostě jenom koncepty, které jsme si jako lidi vymysleli, abychom byli schopni jako lépe komunikovat různé věci. Jsou to prostě nástroje a jsou to jakoby ukazatele nějaké, dejme tomu, ale já nevím, třeba slovo kitka nereprezentuje tu kitku samotnou, že slovo kitka je jenom takovým jako přibližným ukazatelem na to, co, co tím vlastně myslíme, ale ta kitka samotná a slovo kitka se prostě vzájemně nerovnají, není to jedno a to tež. A takže právě z toho důvodu bych nelpěl tolik na těch slovech, ale spíš to bral tak jako fluidně, když to tak řeknu. Když jsem tady nějak řekl, co já vnímám pod tím slovem vědomí, je to něco, s čím jakoby nějakým způsobem souhlasíš, nebo ty to vnímáš nějakým jiným způsobem, co co to slovo pro tebe znamená? Mm, no, jak bych to teďka jakoby sám definoval. Jakoby to vědomí, který my máme, tak je vědomí právě té duše, kterou vlastně jakoby vlastníme, nebo spíš ta duše vlastní to tělo, s tím, že se ta duše doplňuje a i zároveň s tím tělem, aby obě dvě věci jako by nějak fungovaly. Jak máš třeba magnet, uh -huh. tak vlastně magnet funguje na tom jednom a druhém pólu a s tím, že vlastně se nějak doplňují, tak ten magnet takhle funguje. Takže vlastně tělo a duše, tak jsou něco jako ying a yang, že se prostě nějak, nějak doplňují a jako, že kdyby vlastně nebyla duše, tak by vlastně ani nebylo tělo. A kdyby nebylo tělo, tak by vlastně ani nebyla duše. Ok, ok. No a když už jsme teďka tak jako u toho vědomí, tak s tím mi přijde, že dost souvisí teďka následující koncepty, který bych rád probral, a to je realismus, idealismus, dualismus a fenomenalismus. Abych tyhle ty koncepty nějak jakoby rychle, rychle zhrnul a vysvětlil, tak jakoby celkově jde o koncepty, které debatují na tom, co, co, bylo první, jestli hmota anebo vědomí, co vlastně jako, co pochází z čeho. A vlastně o, realismus tak tvrdí to, že vědomí je emergentní vlastnost hmoty, když to tak jako o, ve zkratce řeknu. Je tím myšleno to, že prostě existuje nějaké jako, o, nějaká fyzická hmota, nějaký prostě mozek a výsledkem toho, že nebo že, že prostě existuje ten, o, ten mozek v nějaké té fyzické formě, tak za následek toho je právě existence toho vědomí. Mm. Idealismus tak tvrdí zase přesný opak a to je, že existuje jenom vědomí a na základě toho vědomí potom jakoby vznikla ta hmota. Dá se to podle mě si jako představit takovým způsobem, že si to vědomí tu hmotu představilo a tím, že je to vlastně jenom taková, jako nevím, jestli halucinace je proto úplně správný slovo, ale uh, asi zjednodušeně by se to tak dalo vnímat. Uh, dualismus je potom koncept, který vlastně tvrdí, že uh, hmota i vědomí existují jakoby uh, zároveň, uh, že jako, když tak řeknu, nezávisle na sobě, že jedna není nutnou součástí nebo um, nutná pro existenci té druhé a že vlastně spolu jako nějakým způsobem interagují a procházejí. A fenomenalismus, tak o, to, nevím, jestli to dokážu vysvětlit úplně správně, ale já to chápu tím způsobem, že jde vlastně o to, že je vlastně celkem jedno, o, jestli je První uh, vědomí nebo, nebo hmota, ale jde o to, že prostě vnímáme nějaké fenomény, nějaké jako uh, smyslové věmy. A není vlastně důležité, odkud tyto smyslové věmy pochází, protože je vnímáme tak, jako tak. I to, uh, asi tímhle s tím způsobem bych řekl, že rozumím tomu konceptu. Když jsem takhle nějak uh, ve zkratce uh, vysvětlil, jak rozumím tady těmhle konceptům já. Který z těchto konceptů tobě přijde jakoby, to říct, nejpravděpodobnější nebo nejbližší, nebo ti intuitivně dává největší smysl? A ještě bych rychle jako rád zdůraznil, že ty koncepty se nutně vzájemně nemusí vyvracet. Nebo všechny, některé ano, některé ne. Tak asi každý to můžeme nějak vnímat jinak, protože si pod tím může každý představit, co vlastně chce ale za mě ten fenole, fenole, fenole <laughs> fenomenalismus. fenomenalismus, tak je k tomu asi nejbližší, protože se vlastně i říká, jestli boží v slepice nebo vejce, což vlastně jakoby taky nemůžeme říct. <laughs> A nejblíž se k tomu, asi nejblíž se blíží k tomu ten fenomen, fenomenalismus, no, za mě. Zrovna ten fenomenalismus taky je mi taky jako celkem blízký koncept, protože on vlastně o... Netvrdí jako nějaký závěr, ale jenom prostě tvrdí, že hej, prostě něco vnímáme a vlastně není až tak důležitý, jako odkud to pochází, což, což se mi jako hodně líbí, tady ta myšlenka. Ale vlastně ten fenomenalismus vnímám jako trochu um, odlišný koncept od těch prvních tří, protože ty první tři se jako k tomu prostě staví, že hej, jako asi je to teda nějakým způsobem a snaží se jakoby poznat, jakým způsobem to je. Když to ten, ten fenomenalismus, tak se k tomuhle vlastně nějak jakoby nevyjadřuje, což znamená, že mi přijde, že je to jakoby, um, že nepatří vyloženě do té skupiny těch prvních tří konceptů. Že jako ty první tři koncepty tak se čistě jako vyjadřují k tomu, co bylo, co bylo dřív, jestli prostě um, slepice nebo vě, vejce, vědomí nebo hmota. Takže z, z těch teda první tří konceptů máš jako nějaký, který uh, by ti byl jako nějakým způsobem blížší uh, a dával ti smysl, nebo ti přijde, že je to fakt jako uh, čistě irrelevantní a není to ani něco, co by tě nějak jako zajímalo nad tím jako uh, přemýšlet z té filozofické stránky věci? Jakoby ty tři témata, první, jako kromě toho fenomenalismu, tak jsou jako asi víc otevřený skrz tu filozofii, ale je to každý jakoby, názor, jak si to vlastně on vyvrací. Vlastně, no, jakoby. Takže ti to vlastně um, nepřijde nějakým způsobem důležitý a nemáš uh, nějaký koncept z těchto tří, který by ti byl nějakým způsobem bližší. jestli tomu správně rozumím. Tak bych to asi řekl, no. OK. Máš tam teďka něco ty, o, s čím bys nějak dál chtěl pokračovat tady v, té, v tomhle tématu? Mám tady něco málo napsaný, s tím, že jsem se dal na tom záležet, aby to dokázal co nejvíc někdo pochopit a aby to bylo, aby to bylo jednoduché vlastně pro každého vlastně k pochopení. Když jsme se narodili, co si vlastně pamatujeme? Co si pamatuješ ty? Jakoby ty si můžeš pamatovat život už až až teda vlastně od dvou tří let a, a dál vlastně, ale nepamatuješ si událost, kdy se vlastně narodil, kdy se byl v té porodnici, a kdy se byl v kočárku. To si vlastně ani, to si vlastně nepamatuješ. Mm -hmm. No, takže vlastně my jsme se vlastně narodili. A než jsme se začali učit mluvit, chodit, vnímat ten svět, to okolí kolem nás, co se vlastně děje, tak jsme vlastně v sobě tu duši neměli. A potom, až jsme se právě začali naučit chodit, mluvit, vnímat okolí a takhle, tak ta duše do nás vstoupila s tím, že si do nás ta duše našla a pak už, jsme zase, pak už jsme začali vlastně nějak fungovat na bázi vlastně té duše. A ještě předtím vlastně jsem to zmiňoval, že ta duše tak si vlastně může buď vybrat, nebo si nemusí vybírat, anebo si musí vybrat s tím, že vlastně nemá na vybranou. Nebo vlastně jakoby se dostane do nějakého života s tím, že vlastně neměl na vybranou a bude muset vlastně žít ten život, který vlastně ona dostala. S tím, že pokud si, pokud si ona vlastně dokázala vybrat ta duše, tak vlastně si může žít vlastně super život pokud si nevybrala, tak ještě furt může hledat, protože se rodí furt hromada dětí, takže vlastně může, může si vybrat, nemusí si vybírat, ještě vlastně má čas a pokud si pokud vlastně nemá na vybranou, tak vlastně že v tom životě vlastně v tom smyslu života, že vlastně ona není šťastná v tom životě, ta duše. A to jsem se tady vlastně ještě napsal že pokud ta duše na tom začátku toho života vlastně poznává zase jiný lidi, jiný duše, tak pokud pozná někoho s tím, že to je dobrá duše, tak ta duše naše si řekne, dobrý, tahle duše je dobrá, tak já budu taky hodná duše, takže to vlastně ten člověk vlastně bude hodný po celý život, dá se říct. A pokud pozná zlou duši, tak si řekne, tohle je zlá duše, tak já budu taky zlá duše, takže se vlastně z, té duše stane vlastně zlej člověk, my toho člověka vnímáme vlastně jako zlýho, takže on mu potom vlastně dělá zlí věci, který škodí vlastně každému z nás, protože nejsme nastavení tak, jak je nastavená ta zlá duše. To jsem vlastně ještě zmiňoval, ještě na začátku zase, že pokud ta duše vlastně nemá na vybranou, tak vlastně může ten daný člověk trpět těma depresema a může ten život vlastně ukončit co nejdřív, protože vlastně se necítí dobře na tom světě a může dostat vlastně druhou šanci v podobě toho, že si že může, bude mít šanci si vybrat vlastně, který ten život vlastně bude chtít prožívat ale zase to může postupem toho času vlastně ovlivňovat ten život vlastně, který ona vede v té realitě potom. OK, OK, ty tady jsi řekl uh, strašně moc pěkných věcí, na které bych, jako, bych tak jako rád postupně uh, rozebral. Věc, kterou zmínil hnedka na začátku, tak uh, bylo uh, to, jako, když se narodíme, jako co si z toho pamatujeme, co si pamatujeme z těch uh, prvních třeba pár let života. A ty jsi tam říkal, že jako uh, na začátku toho, na začátku existence té fyzické schránky, tak ještě ta fyzická schránka nemá duši. Když to takhle tak přeformuluju. Jo. Jo, rozumím tomu správně. No, takže z toho, jak o tom mluvíš, tak mně přijde, že tím jakoby říkáš, že je potřeba existence paměti, aby tam mohla být duše. Že jakoby, když říkáš, že si jako nic nepamatujeme, tak to bereš jako důkaz toho, že jsme v té době ještě neměli duši. Dá se to tak říct, no že jsme vlastně neměli to vnímání vlastně, protože mhm. chápeš, že vlastně jeden bez druhého není, že vlastně potřebuješ tu duši, abys vlastně mohl ten život žít a potřebuješ zase, a ta duše zase, nebo no ty potřebuješ to tělo, aby ta duše vlastně měla jakoby, kam jako putovat. No, potřebuješ du duši, abys, abys jako mohl vnímat, abys mohl takhle tak jako žít v úvozovkách, řekněme. O, s, tím, s tím, bych asi souhlasil, ale nevidím tam asi důvod proč by měla být jako k tomu potřebná, potřebná jako paměť. Ty můžeš vnímat a můžeš prostě tak jako no pro, prostě vnímat, vidět ten svět nějak s ním jako interagovat, ale nemusíš, nemusíš si to jako by oh, pamatovat. To podle mě nejsou jako věci, jako podle mě ta paměť není nutně potřebná k tomu, aby jsi, mohl, mohl mít tu duši, aby se mohl vnímat. Že toto to mě připomíná jeden takový případ, o, kdy existuje prostě nějaký týpek, jemu nějak v mozek napadl prostě ně, nějaký virus, nějaká nemoc a napadla mu jako primárně uh, hypokampus, což je část mozku, která je jako nezbytná pro uh, učení se, pamatování si nových věcí a tak tak. A víceméně mu tady tuhlenstu jako mozkovou strukturu úplně jako uh, zničila. A ten člověk vlastně trpí tím, nebo trpí prostě, um, zapomíná, že jakoby, ka jakoby každých pár minut tak by byl prostě pro něj svět úplně nový, když to tak řeknu, že si prostě nepamatuje uh, uprostřed toho, že něco dělá, tak najednou zapomene, co dělal a prostě vůbec, vůbec takhle se jakoby neví, nemůže se učit jako nový věci, pamatovat si nový věci a takhle tak. A řekl bys, že takovýhle člověk nemá duši, když tam vlastně jakoby uh, mu chybí nějak ta schopnost té paměti? Ten člověk, pokud nějak že funguje, tak samozřejmě tu duše může mít, ale chyba je možná v tom těle a tím časem, že vlastně jakoby se do toho těla dostalo vlastně něco, co tam vlastně ani nemusí být a tímhle si právě jakoby zkazil vlastně, nebo ne zkazil, zničil prostě nějak jakoby tu schránku vlastně, ve které ta duše vlastně funguje, takže potom není vlastně chyba té duše, ale chyba vlastně toho toho mozku, co vlastně je, je v té schránce vlastně, no. Já bych asi neříkal jako vyloženě, že to musí být něčí chyba. To podle mě jako tam spíš jde o to, že uh, to ani jako nemusela být, podle mě to ani jako nebyla jako věc, kterou prostě on ovlivnil nebo mohl vůbec nějakým způsobem ovlivnit. To je prostě věc, která se mu spíš tak jako stala, řekl bych. A Ono je asi celkem jako irrelevantní, jestli si to způsobil sám, nebo jestli se mu to stalo, jestli to mohl prostě, nebo nemohl nějakým způsobem ovlivnit, ale prostě chtěl jsem jako na tom příkladu ukázat, že ten člověk má jako hodně omezenou, hodně hodně omezenou schopnost nějaké paměti, jestli to potom teda jako znamená, že jako on pořád může prostě, že jo, vnímá ty věci okolo sebe, může s nimi nějakým způsobem interagovat, může prostě nějakým způsobem přemýšlet a, a takhle, o, jenom má hodně jako omezenou schopnost té paměti a podle mě to právě jako neznamená, že by, že by, neměl duši. Jakoby pokud v tom životě dokáže nějak fungovat, komunikovat a takhle, tak furt jakoby v tom těle ta duše je, a nemyslím si, že to je nějaká negativní vlastnost si něco třeba nepamatovat, pokud vlastně jako ten člověk sám za to vlastně nemůže. Mm -hmm. No a to mě právě zpátky jako dostává k těm novo novorozenatům, že oni jako. Um taky mají prostě, že nějaký jako způsoby jakým komunikovat se svým okolím, prostě jako samozřejmě prostě měsíční nevorozeně ti, ti neřekne, že hej mami ty vole podej mi ceculis, mám hlad <laughs> ale, ale bude to prostě vyjadřovat jinými způsoby, jo že začne prostě třeba brečet začne natahovat ruce, jo a t, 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 takovýhle věci a prostě má tak jako způsoby, jakým, jakým jako komunikovat s tím s tím svým okolím Uh, jenom prostě v takhle tak jako raným věku, tak ten mozek ne, nemá prostě ještě tak vyvinutý nějaký uh, struktury, nějaké okruhy toho mozku, uh, je, že ještě prostě tam není tak vyvinutá schopnost té paměti, ale to podle mě jako nemusí nutně znamenat, že to dítě jako nevnímá, co se okolo něj děje, nebo, nebo že by jako nemělo uh, tu duši. Jak na to odpovědět teďka? <laughs> jsem se do toho celkem jako ztratil, jsem se do toho zamotal. Nebo jako rozumíš, jak to myslíš? Já to rozumím, no, jakože při tom narození, jakože tu duši už můžeš mít, ale v tom případě tam není ještě jako, by ta schopnost jako nějakého, nějakého víc fungování, ale já třeba jako by si pamatuju, co si pamatuju jako první, jako, by od svého narození, tak si pamatuju jenom narozeniny když mi bylo tři roky, to je jediný, co si pamatuju, jakoby co nejvíc odmala, mm -hmm. takže vlastně jakoby a zase to jakoby nemusí mít chyba moje, ale jakoby nějakým tím časem, že vlastně to vědomí ti přijde až po nějakém čase se jakoby s tou duší. Ještě mě to, tady u tohohle napadla jedna taková věc, že jako v, k, ve vztahu toho, té duše a paměti. Například na nějakých jako silnějších psychedelických, psychodelický, psychedelických zážitcích, tak ti to právě jakoby potlačuje tu, tu, paměť a může ti to potlačit až do takové míry, že jakoby zapomeneš svoji, svoji, identitu, svoje ego, nějakou tvoji prostě představu o sobě samým. A v takovou chvíli, kdy vlastně si zapomněl ten svůj jako pocit oddělenosti od, bytku a zaži od zbytku a zažíváš prostě takový jako intenzivní pocity jednoty se, se vší existencí. Znamená to, že v takovou chvíli nemáš duši? Myslíš, že třeba jako by při zážitku jako smrti ega, že bys hmm. dokázal odpojit svoje tělo od té duše a že bys získal, získal jakoby vlastní vědomí bez toho, že bys potřeboval tu duši? Ten, ne, nevím, jestli jsem to myslel jako úplně takhle. Já, tak, nevím, já, já, nevím, to já jsem to, za sebe. no. Já, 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 mě jenom spíš jde o to, nebo prostě na tady všech těch příkladech tak jsem chtěl ukázat to, že mi přijde, že jakoby paměť není nutnou součástí duše, že může existovat duše i bez paměti. Že jakoby paměť tak mi přijde spíš jako jenom nějakou funkcí, nějakou schopností jakoby našeho Našeho mozku, ale ne prostě nutnou součástí té duše. Nevím, jak ještě líp to prostě vysvětlit. Tak to máš třeba něco jako s počítačem, že vlastně máš nějakou část počítače, která je starší a když se zase vylepšíš, tak zase máš jakoby nějaký nový funkce. A to stejný je třeba s mozkem, že vlastně ten mozek jakoby postupem času upgradujeme, protože získáváme nové schopnosti do toho mozku s tím, že se to nějak zapamatujeme a takhle jakoby se nějak můžeme trénovat s tím, nebo ten mozek můžeme takhle nějak trénovat a, a tak. Mm -hmm. Dobře rozváděl se. To já jsem o, předtím ještě k tomu, co jsi říkal, tak jsem tam měl nějaký další věci, který jsem chtěl nějak dál rozebrat, ale moje ADHD symptomy mají silnou tendenci rozebrat teď, jak zmínil ten příklad s tím počítačem. Jestli si myslíš, jakoby, že duše nebo vědomí, jestli to jsou jakoby věci, které jsou jako čistě. Které, které jsou čistě jako spjaté s, s tou biologií anebo jestli něco takového může vzniknout jakoby uměle, jestli počítač, nějaký stroj může být vědomý, může mít duši. Takže něco jako stroj, že prostě jako, musí mít duši, protože zase jakoby funguje na nějaký vlastní bázi a člověk zase jakoby je vytvořený taky zase nějak jinak, takže vlastně funguje taky zase nějaký jiný bázi vlastně to fungování. Ale když bychom se bavili čistě o té duši, tak stroje a takhle, tak zase si myslím, že mají jako něco jiného, jako nějaký svoje jako vědomí, přemýšlení, no ne přemýšlení, jako fungování vlastně jakoby v tom životě. No to jo, ale třeba uh, jak je to jako z zatím aktuálně, tak uh, předpokládám, že bys jako neřekl, že tvůj notebook nebo tvůj telefon mají vědomí, že jsou si jako vědomí uh, vlastní existence a toho, co se děje a těch procesů, co se děje uvnitř, že prostě když si jdeš uh, na, na komplu prostě, nevím, třeba vyhledat něco na internetu, otevřít nějaký soubor, napsat nějaký text, něco takového, tak ten počítač se jakoby neuvědomuje, že, že se to děje, že jo. Uh, a je to prostě víc takový jako někteří říct takový mechanický, chladný, právě jako bez, bez té duše bychom řekli. Uh, ale právě třeba uh, to, tohle to mi přijde jako dost aktuální téma, jako právě v kontextu toho dění, co se všechno jako děje ohledně toho AI. Uh, tak řekl bych, že jako v aktuálním stavu, v jakým umělá inteligence je, nebo spíš teda strojové učení, v jakým to jako aktuálně je, tak bych řekl, že ještě od nějakého vědomí to má nemalý kus cesty, ale když se jenom podíváme, kde to prostě bylo před rokem, to bylo před dvou, před dvěma lety, jo, prostě, že jako něco takového, co, co tady dneska prostě používáme na klidně denní bázi, to je úplně jako šílený jazykový modely, obrázkový modely, teď teďka od OpenAI no, ten novej videomodel, co je ta Sora, to je prostě úplně jako šílený, jako neskutečný, co všechno to zvládne, a tak si říkám, jak dlouho ještě jako bude trvat nějaký vývoj tady tohohle, než jako by to vůbec jako mohlo dojít do takového stádia, že, že by to jako teoreticky mohlo mít nějakou formu toho vědomí, nějakou formu té duše, jestli je něco takového vlastně jako vůbec možný. To jsem se právě teďka, jak se o tom mluvil, tak jsem se právě šel zeptat tebe, jestli si myslíš, že má AI svoji nějakou vlastní duši, na které funguje. Protože mhm. jak jsi vlastně zmínil ty stroje a ten počítač, tak pokud AI funguje teďka tak, jak funguje, tak jestli ona má vlastně nějakou duši, nějaký vlastní fungování, nějakou vlastní bázi, mm -hmm. na které funguje. Ale mě to, mě to hrozně baví jako rozebírat uh, o, o otázky tady tohle uh, směru. A ona um, existuje taková věc, jmenuje se. Turingův test, pokud se nepletu. Znáš to? No. Prostě jde o to, že je člověk, který je postavený k... Může, může komunikovat s nějakou entitou. A on neví, jestli ta druhá entita, se kterou komunikuje, je počítač nebo stroj. A jakmile ten... jakmile by to byl stroj a dokázal by obelhat toho, toho člověka, že by si ten člověk myslel, že komunikuje s člověkem a ne se strojem, tak by to jakoby bylo je to nějaký jakoby náznak toho, že by tam mohla, mohla být prostě nějaká jako forma vyšší inteligence, nějakého jakoby vědomí. Uh. A když se podíváme na aktuální uh, jazykové modely, tak uh, už dávno tady tímhle s tím testem projdou. Už prostě kdybys nevěděl, jestli komunikuješ s člověkem nebo prostě s, uh, s chatem GPT uh, nebo uh, s Gemini nebo prostě s jakýmkoliv uh, jiným jazykovým modelem, tak bys prostě uh, jako v drtivý většině případů neměl prostě sebe menší šanci rozeznat, uh, s kým komunikuješ. Podle mě to, že něco projde Turingovým testem, neznamená, že, o, to, že to ještě má vědomí. To je jako ještě taková o, další věc, která mě přivádí k jednomu zajímavému filozofickému konceptu, a to je o, solipsismus. Tam jde vlastně o to, jakože my se tady bavíme jako o tom, jestli prostě počítač nebo AI, jestli může mít duši, vědomí a kdyby mělo, jak to můžeme zjistit. No jo, ale jak vůbec můžu zjistit, že ty máš vědomí? <laughs> Jakože jak můžu vědět, že nejseš jenom prostě Uh, hodně sofistikovaný prostě nějaký stroj, nějaký NPCčko bychom to nazvali. To se možná spíš dostáváme do toho Matrixu spíš. Jsi, jsi viděl film Matrix? Uh -huh. Tak to je celkem jako mindfuck film, pro který musíš fakt jako pozorovat a pochopit ho, abys ten film pochopil, protože tam jsou úlivky nebo části, které jsou vlastně v čistě té realitě, a pak jsou tam části v tom Matrixu, ale ty nemusíš ani poznat vlastně, co je ten Matrix a co je ta realita. Mm -hmm. Takže to musíš takhle pozorně sledovat a myslím si, že kdybych vlastně neměl duši ani vědomí, tak tady vlastně ani nesedím a nenahrávám tenhle podcast. Proč myslíš, že ne? Protože bych vlastně neexistoval, protože bych neměl tu duši. Neexistoval bys, kdybys neměl duši? Jo. No, to je jakože, kdybys byl robot prostě víceméně, když to tak řeknu, že bys prostě mohl by v tobě probíhat všechny ty jakoby fyziologické věci, které se v tobě dějou, všechno, bla, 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 a mohl bys prostě projevovat emoce, mohl bys prostě, mohl bys se, mohl bys se schovat úplně stejně, té, jak se chováš teďka, jenom by tam chyběla ta část toho vědomí, že bys prostě byl čistě mechanický, jako, jako stroj, jako robot, jako počítač a neuvědomoval by si sebe sama, svoje okolí svů, a pr prostě tohle to všechno dokážou to jakoby stole pochopit vlastně, že nemají žádný vědomí nebo takhle jakoby a že fungují, fungují na nějaké bázi jako nějakých čipů a kabelů a takhle. Já si Kdyby myslím, to že ne. Kdyby to právě že dokázali pochopit, tak by to znamenalo, že to vědomí už mají, ne? To co znamená, že podle mě to je jako celkem paradox takový, jakože nemůžeš pochopit, že to nechápeš. <laughs> Ne, nemůžeš pochopit, že nemáš vědomí, protože tam není žádný vědomí, který by to pochopilo. Takže kdyby to vlastně oni, ti roboti, vlastně pochopili, tak v tom případě vlastně mají to vědomí. Mm, to řekl bych, že ano. Takže pokud vlastně jakoby mám to vědomí, tak bych měl pochopit všechno, co, o, o čem se vlastně bavíme, protože to vlastně chápu. Prostě to, to že to vnímáš, že jako, že si uvědomuje, že prostě vidíš, že jako podíváš se před sebe, vidíš tam něco, prostě poškrábeš se na ruce, cítíš prostě věm na ruce, že prostě to, to, to cítění, ten nějaký jako vnímání, tak je podle mě jakoby um, jak to říct, jakoby jádro toho, co co to vědomí je, nebo tak to aspoň vnímám já teda. Jo. A tohle je právě jako hrozně zajímavý, když se o něčem takovým zkusíš bavit s nějakým tím jazykovým modelem, jako jestli si prostě uvědomuje nějaký ty takový věci a, a tak, tak to, to jsou prostě tak jako neskutečně sofistikovaný jazykový modely, že oni fakt jako působí, že si uvědomují prostě o svoje, svoji existenci, svoje okolí, o prostě nějaký procesy a takhle tak, ale to, což znamená, že by prošli jako tím Turingovým testem, ale tam jde právě o to, že oni Oni se tak pouze jeví, ale to neznamená, že, že, jako něco takového mají. Podle mě je celkem jako naivní si myslet, že by strojové učení nebo měla inteligence jako v aktuální podobě, v jaké jsou, že by jako mohli mít něco, co bychom jako mohli nazvat vědomí. Že jako když se jako podíváš na to, jak to, to funguje, tak je to prostě zjednodušeně by se dalo říct, že je to prostě jako o hodně vylepšená nějaká jako uh, statistika. Že to, to prostě jenom jako určuje jako pravděpodobnost nějakou těch slov v kontextu jiných slov, ale to neznamená, že to rozumí tomu, co to dělá. je to prostě jenom jakoby řekněme počítačový program. Jako když si prostě otevřeš na mobilu YouTube a vyhledáš si tam šálek overfinku, znamená to, že tvůj telefon chápe, co, co se děje, co dělá. No, ne, furt je to prostě jenom mechanický prostě program bez, bez nějakého jakoby vědomí, že jo. Yes. Teda nejspíš, jak to vlastně můžeme vědět. <laughs> Ty se ze jako jak Matrixu, no, celkem mindfuck. <laughs> <laughs> jak, jako jo, je, je to brutálně prostě na, na rozbití úplně mozkových závitů, tady takovýhle koncepty, ale to mě na tom právě neskutečně baví. Uh, jinak piju tady svůj uh, zelený čajíček Gunpowder. Kdybyste si chtěli pořídit taky takový, tak uh, u mě na Instagramu ho najdete. Odkaz na můj Instagram v popisku. Shameless plug. Máš teďka uh, něco, co, co, co máš tak jako na co bys chtěl vyjádřit tady v tomhle kontextu, nebo můžu zareagovat uh, na jednu z dalších těch věcí, který jsi říkal před tím, co tady mám napsaný? Uh, mě tady zrovna AI vyhodilo ještě vlastně tu definici slova duše uh -huh. a vyhodilo mi to tady. Že obecně řečeno, duše je často vnímána jako uh, nositelka života i identity, nem, mnoha substance, sídli, sídlo myšlenek a emocí a nesmrtelná. Mm, a celkem mě tady zaujala ta uh, nositelka života a co substance, ta nositelka života, tak duše bývá spojena s tím, že nás uh, dělá jedinečnými bytostmi, co co nás odlišuje od neživých věcí uh -huh. a ta substance, na rozdíl od těla, která, které je fyzické, je duše popisována jako nehmotná substance. Uh -huh. Je to celkem cool napsaný a celkem jako na zamyšlení vlastně, že to napsala jako jen tak jako zkráceně. Můžu pokračovat, no. Jo, aha, to se chytil jenom takhle tak uh, přečíst, co, co ti teda řekla k tomu, jo? Aha, já myslím, že na to ještě budeš chtít nějak dál reagovat. Nebo se tě zeptám teda, jakoby jak uh, ty vnímáš jakoby, že, že vlastně můžeš být nehmotná substance, nebo hmotná, když se tě vlastně můžu dotknout, že jo, fyzicky, tak. No tak to se dotkneš ale to fyzické schránky, ale ne té duše samotné přece. Ne? Ah, takhle. A ta duše je pak jenom co jakoby pozoruje to, to tělo a pozoruje ten výjem toho doteku. Ještě abych to jako nějak zhrnul, co jsem předtím jako říkal o, o tom, co vnímám já jako duši, tak já to vnímám jako prostě tu ne, nehmotnou část prostě mm, lidské existence, jakože primárně, primárně to vědomí a potom částečně i jakoby, tu mm, mysl, do, do, do čeho se právě jakoby, pro, mm, prolíná ta osobnost toho člověka, to, jaké je, jak se chová a právě to vědomí a chování toho člověka, tady tyhle z ty dvě nehmotné věci, tak asi vnímám jako podstatu té duše. V <laughs> pohodě. <laughs> Já jsem zde ještě zakoukal, že vlastně mm, reinkarnace... Mm. Reinkarnace. Je to celkem jakoby zajímavá jakoby myšlenka, protože to vlastně křesťaní ani a ateisti nějak nemůžou pochopit a můžou to pochopit jenom... Nevím, mm. jestli, jestli, to je hinduismus nebo buddhismus, to je skoro to stejný vlastně. No, jsou to, myslím, dost podobné náboženství. A že vlastně, pokud vlastně v, máme nějakou duši a ta duše potom vlastně odletí pryč vlastně z toho mrtvého, mrtvé schránky, tak my se vlastně můžeme reinkarnovat s tou duší a i do něčeho jiného, že nemusíme být vlastně automaticky člověk nebo lidi, že nemusíme být, ale můžeme být i zároveň zvíře a nebo nějaký hmyz nebo vlastně cokoliv vlastně na světě. Uhum. Takže vlastně v příštím životě nemusíš být automaticky člověk z jiné krajiny, z jiného světa, ale můžeš být klidně želva. Po případě, pokud bychom to měli brát, že ta duše může být vlastně úplně čímkoliv, tak můžeme být i klidně na jiné planetě s tím, že budeme vlastně úplně odlišní vlastně od lidí nebo živočichů vlastně ze země a můžeme zase jakoby by vnímat ten svět zase úplně nějak jinak, než ho vnímáme vlastně teďka. Po případě můžeme být zase ještě něco výš, jakože bohové nebo takhle vlastně a zase jakoby z jiného světa, takže můžeme prožívat takhle jakoby víc životu, ale zase je ta otázka, jestli bychom cestovali do budoucnosti nebo do minulosti, anebo by ten čas nějak nehrál roli, takže se vlastně můžeme dostat i někam jakoby jinam, jakoby v tom čase, jakoby v, no, v tom mhm. prostoru. Okay, to, to, je, to je pěkný, že jsi to takhle tak řekl, protože předtím jsem se tě vlastně ještě taky chtěl zeptat na to, jestli si myslíš, že kdyby existoval ve vesmíru život i někde jinde, jestli se ta duše jakoby může jak říkáš, jakoby reinkarnovat i do toho, do nějaký tý jiný mimo, mimozemský entity. Ještě mě tak napadá, předtím na začátku, jak jsi mluvil o té duši, tak jsi tam říkal, že si teoreticky díky té jakoby reinkarnaci, že si můžeme pamatovat věci z minulého života. A to, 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 to mě taky zaujalo, protože um, osobně, jak to vnímám teďka, tak jakoby paměť je uh, čistě jakoby funkce té hmoty, že jakoby uh, duše sama o sobě nemá paměť, že jakoby jak to vnímám já, že duše je prostě jenom nějaký ten pozorovatel, nějaké to vědomí. A... Takže to mě jako by vlastně zajímalo, jak to vnímáš ty tady v tomhle v tom ohledu. Jako by, proč si myslíš, že ta duše sama o sobě by měla mít nějakou formu paměti a měla by si jako moc pamatovat o, věci i z minulých životů. A jako pro, pokud jako tuhle tu schopnost má, tak proč si toho vlastně nepamatujeme víc? Proč je to tak jako m, ojedinělej fenomén, že jsou prostě nějaký případy, kdy někdo tvrdí, že si pamatuje něco z minulého života. A, a tak? Mm, já si myslím, nebo jakoby mm, existují mm, určitý lidi, kteří si pamatují vlastně z minulého života, vlastně skoro celý ten život, a i klidně i tu smrt, vlastně jak vlastně ten jejich život skončil. A podle toho, jak se chováme v tom novém životě, podle toho, co děláme vlastně, a když třeba i malujeme, tak bychom to dokázali promítnout ten minulý život a tu smrt vlastně v těch obrázcích, co malujeme jako děcka. S tím, že vlastně naše rodiče to nechápou a my to taky vlastně nemusíme chápat, ale když bychom se do toho jakoby pořádně vcítili vlastně do toho obrázku a věděli bychom vlastně, co malujeme, tak bychom dokázali zjistit, že jsme minulý život prožili tak, jak jsme ho vlastně definovali v tom obrázku, který jsme zrovna malovali. A to právě existuje jeden kluk, ale teď nevím, to vlastně bude už možná dospělý člověk, pomalu spíš, že vlastně namaloval nějaký obrázek a díky tomu obrázku si vlastně vzpomněl na to, že byl voják v Dure světové, který padl s letadlem v právě v boji a potom to nějak ověřovali vlastně ten fakt, který ten kluk vlastně řekl a že to vlastně byla celý pravda vlastně to, co on vlastně řekl. A nemyslím si, že by si to zrovna vymyslel s tím, že si pamatoval vlastně toto narození a omrtí a číslo toho letadla, ve kterém vlastně, který on pilotoval vlastně. Mm -hmm. Takže to si takhle jako můžeme dokázat jako nějak remindnout vlastně do té mysli a můžeme si zase nějak to vzpomenout a, a tak. Mm -hmm. Um, mám, mám pocit, že tady ten konkrétní příklad, že jsem, uh, případ, že jsem o tom taky jako něco slyšel, ale jako pořád jsem k tomu neskutečně skeptický, protože uh, takhle tak za prvý tak takovýhle jako pár hodně ojedinělých případů, tak se rozhodně nedá brát jako nějaký důkaz nebo něco takového. Zároveň to může být prostě jako forma nějaké prostě náhody, jakože když to tak řeknu, když budeš mít prostě milion lidí, kteří si vymyslí, že prostě měli nějaký minulý život, tak z těch milionů prostě smyšlených příběhů, co si někdo vymyslí, tak jako hej, nějaký asi jako je, je, spíš nepravděpodobný, že by jako se nikdo z nich netrefil, když to tak řeknu. Což znamená, že tenhle efekt tam tak jako může být nějakým způsobem, to taky může nějakým způsobem ovlivnit, ale tím, zase na druhou stranu, tím nechci říct, že to není pravda. Může něco takového existovat, jenom z mého jako aktuálního chápání světa a nějaké jako reality, nazveme to tomu, tak mi nepřijde, že by něco takového jako mělo existovat, že mi to přijde jako spíše nepravděpodobné, ale to, že ještě nevím, že něco existuje, neznamená, že to neexistuje, tak bych to řekl, což znamená, že jako přijde mi to velmi nepravděpodobné, ale nezavrhoval bych to úplně. Jasně. Ještě jsem teďka vzpomněl vlastně, jak jsi začal zase tu novou myšlenku svoji, tak mě tak nějak napadlo, že zdá se nám nějaký sen, s tím, že v tom snu jsme někdo, někde, v nějakým daném čase a pro někoho to může být vlastně jenom jako nějaký sen, který, byl, který byl srandovní, děsivý, ale zároveň v nějakém tom snu, tak můžeme se zkusit si vzpomenout na nějaký minulý život, ale nemusíme to potom ráno potom vnímat, že to byl jakoby minulý život a že to byl jako čistě sen. Ale párkrát se mi stalo, že to už nebylo, jakože že to fakt jako nebyl sen, nebo jakože byl to sen, ale už mi to připadalo spíš, jako kdybych si vzpomněl na nějaký jako minulý život, anebo na víc těch minulých životů, protože ten sen není jeden a ten samý ale je jich víc, že? Mm -hmm. A některý ty sny právě nad díma přemýšlím, jestli jsem náhodou nebyl v živo minulém životě jako někdo právě na tom nějakém daném místě a neumřel jsem právě při nějaké té dané akci, které, která se mi vlastně zdála v tom snu, že jsem vlastně dělal. Mm, jakože uh, ti to přišlo víc jako, pocitově víc jako vzpomínka, než jako sen? Rozumím tomu správně? Dejme tomu takhle, no. Aha. Naposledy, na co si pamatuju, tak si pamatuju, že jsem byl pirát uh, v boji na lodi a jediný, co si pamatuju, takže jsem skočil na nějakou druhou loď nepřátelů a bojoval jsem tam s mečem a uh -huh. jako by hraju hry, takže se to se může promítnout do té mysli, že vlastně jako by se to můžu představit, ale stalo se, stalo se i jako víc případů, kdy jsem si říkal, že Jasně, mohl to být i ten minulý život, protože to vlastně nemuselo být zrovna z těch jako her na počítači. Ale někdy to je zase opak, že a jako ano, jako mohl jsem se to nějak domyslet, protože zase jako nějaký vzpomínky a tak. No a k té k paměti teda ještě teda jakože pokud bychom si teda mohli pamatovat věci, z minulého života, nebo pr proč vlastně jenom z minulého, proč ne z předminulého, předpředminulého, ze všech životů a p p vlastně proč bychom si toho teda nepamatovali víc, kdyby něco takového existovalo, proč je to jenom jako tak ojedinělé, jako je to jenom nějaký bůk, nějaká chyba, že si někteří lidé takhle jako pamatují nějaký takový věci a jak moc reální je, že si že to, co si pamatujou, je fakt jako vzpomínka na jejich minulý život a jak moc to můžou, může jako přisuzovat to jako uh, vzpomínku na minulý život jako něčemu jinému, jako například ty, jak zříkal říkal, to, to s tím snem, že to může být prostě ovlivněný, jo, že hráš nějaký jako, počítačový hry nebo prostě čímkoliv jiným, jo, prostě Bůh ví, odkud se nějaký myšlenky jako vůbec berou v naší mysli, jo. Proč by to mělo být zrovna jako ta paměť té, té duše, jako přijde mi to takový, jak to říct, prostě takový neuchopitelný, abstraktní, jakože z jakého důvodu by duše měla, měla paměť, ale jenom jako takhle, takhle jako omezenou, že by se jako většina uh, duší nepamatovala své minulé životy a když už, tak uh, fakt jako úplně extrémně málo, jenom prostě nějaké jako útržky. Tak protože jako by, nebo jakože ten ten svět v tom těle s tou duší vlastně jako nějak vnímáš a vidíš a že třeba ta duše si zapamatuje k sobě jenom to, co sama ona chce, po případě právě jakoby nějakou tu nehodu, která se stala předtím, než vlastně to tělo umřelo. A ta duše si to vlastně nějak zapamatuje, přenese to do toho dalšího života a pak si vlastně ten člověk může vzpomenout ten svůj minulý život s tím, že se do toho může jakoby nějak cítit a může potom vyhledávat vlastně jakoby nějaký ten fakt toho, že třeba jakoby byl na tom daném místě jakoby, v ten daný čas. Ale zase to tak nemusí takhle jako stoprocentně být, ale může se to jako stát, že jo. Je to možný. Každopádně přijde mi to jako hrozně zajímavý fenomén, který by dost jako podle mě o, změnil nějaký jako o, naše, jak to říct, Prostě když jsou prostě nějaký jako, o, dogmata na základě nějakého vědeckého poznání, tak si myslím, že by to dost jako přimělo o, veřejnost nebo společnost celkově tak jako prostě přehodnotit některé o, věci ohledně chápání reality a rozhodně je to podle mě jako fenomén, který stojí za to dál zkoumat. Určitě kdybychom jsme jako civilizace zlegalizovali některé ps psychoaktivní látky, tak bychom se dokázali víc i bez té technologie se dostat jako víc k něčemu a dokázali bychom pochopit určitě víc věcí, než co chápeme teď jako jakoby v té realitě, co jako, žijeme. Rozhodně uh, mnoho psychoaktivních substancí můžou být uh, skvělé nástroje pro nějaký uh, sebepoznání, seberozvoj, uh, léčení si nějaké své vnitřní bolesti a, a tak. Tímto samozřejmě nikoho nenabádáme k užívání čehokoliv. Uh, hele, ještě uh, ta, ta, taková věc, která mě tak jako napadla během toho, co smluvil, tak je počet duší nebo nějaký jako množství duší, protože z toho, jak smluvil, o tom, tak uh, mně přijde, že um, to vnímáš tak, že duší je, že není jenom jedna duše, že je duší víc. Jasně, no. A myslíš si, že těch duší je jakoby nějaký uh, stálej jednotný počet, nebo se jejich počet jako může měnit, že prostě nějaká duše zanikne, nějaká nová vznikne? Fú. Hmm. Jakoby nad tohle otázkou, nad tím jsem ani jako moc nepřemýšlel, ale kolik nás se týká na planě 8 miliard, tak bych řekl, že podle toho, jak se nějak populace zvětšuje, tak se zvětšuje i ten počet duší, takže mm -hmm. pokud nás bylo před x tisícama milionama let vlastně jakoby míň, jako by míň v populaci, tak podle toho taky byl i ten počet duší. Takže s nárůstem populace se vytváří i ten počet vlastně víc a víc duší se vlastně vytváří, no. Bych to tak vlastně jako mm -hmm. řekl. Takže řekl bys, že duší je stejný počet jako počet živých bytostí, nebo se to množství může lišit? Nebo ještě jinak. O, ty jsi jak předtím říkal, o, jak jsi mluvil jako o nějaký té reinkarnaci a říkal jsi tam, že jakoby ta duše potom o, se jakoby reinkarnuje prostě do nějaké jiné bytosti jako v jiném čase, že, že se třeba jakoby může reinkarnovat do minulosti, jestli jsem to i správně pochopil. O, může jedna a ta sama duše jakoby existovat ve stejný čas? Jestli může duše existovat v nějaké... Jako, protože pokud se, pokud můžeš reinkarnovat do minulosti, tak se můžeš reinkarnovat jakoby do minulosti ne jako ještě před tím, než uh, si žil jako uh, původně ta duše, ale do stejného času i. Jakože by se znovu narodil a znovu by se žil ten život? Nebo jak to myslíš? No, ne, ne jako znovu do, to, do té stejné fyzické schránky, ale do, do jiné jakoby, fyzické schránky. Jakože třeba mm, tvoje máma má stejnou duši jako ty. <laughs> Sorry. <laughs> jo, úplně, úplně random příklad, ale uh, rozumíš, že bys prostě, že by se ta duše potom, prostě já nevím, o průměrná délka života, 80 let třeba, a že by se ta duše potom nere, ne, nereinkarnovala, jako že by pokračovala v, uh, dál, jako by, uh, že ve stejný čas, co by ten člověk umřel, tak by se narodil novej a ta duše by prostě jako by pokračovala do jiného života, ale že by se reinkarnovala zpátky třeba odě. 80 let zpátky, což znamená, že by ta stejná duše existovala dvakrát jakoby ve v jeden čas. Takhle to myslíš. to asi zase ne, spíš jako, že každý máme jakoby svoji duši a ta nám jakoby nějak zůstává s tím. To je třeba stejný, jako že si něco koupíš, tak je to vlastně jakoby tvoje. Ale ty tu duši nevlastníš, ta duše spíš vlastně jako by to tvoji schránku, yes, yes. kterou vlastně jakoby máš no vytvořenou. No a počkej, ale říkáš teda, že ta duše se může reinkarnovat do jiné časové osy, než jakoby jak, jak to vnímáme my, ten čas jakoby kontinuálně, že se může prostě reinkarnovat o, do budoucnosti i do minulosti. Jasně že se nemusí reinkarnovat hned po tom, co umře, ale až třeba za tisíc let, ale může se reinkarnovat i o tisíc let dozadu prostě. Může, no, to tak být, určitě. No a proč by se nemohla reinkarnovat teda do té stejné doby, ve které se narodila předtím? Tak asi tak by může, že ta duše jakoby si jakoby může vybrat, že ten život bude žít jakoby o znovu, ale... No ne ten, ne, ten stejný, jakoby jiný život, ale ve stejném čase. Jiný život, ale ve stejném čase, jakoby... Mm... No, protože vlastně ta, jakože už jiná duše vlastně jako vybrala na tu časovou schránku, takže ta duše vlastně tvoje, tak si musí zase vybrat jako by, jinou tu časovou schránku, protože nemůžou vlastně žít jako by, dva lidi, jakože stejný, stejný dva lidi, jakože ve stejném čase, jakože. Co takhle jako mám chápat? No a to by se ale potom neměla moc jako by reinkarnovat ani kamkoliv jinam ale do minulosti, ne? ale zase jakoby, pokud existují jako dvojčata, že jsou jako by jedna ku jedné jako skoro stejný, tak teoreticky asi zase může, ale to by zase jakoby se museli jakoby dvě duše vlastně jakoby potkat při tom vybírání té, té schránky a říct že si, půjdeme spolu jakoby a vlastně začnou žít ten život spolu, takže vlastně se dokážou jako by znát jakoby v tom nějakém posmrtném jakoby světě, kde ty jakoby ty duše jako se nějak vybírají kde budou šít vlastně, no. Takže jakože může to tak být určitě asi, no, bych řekl. Že, no. no a pokud to může být teda tímhle způsobem, tak to z toho vyplývá, že jako nemusí být stejný počet duší, jako je počet živých bytostí. Když může být víc bytostí, ale méně duší. Víc bytostí, ale méně duší. No jakože když by byly dvě bytosti, které mají jednu duši, nebo jako by... Jo takhle to myslíš, jakože by jedna, jako, jedna duše měla dvě těla. No, jako ne ne, jako ne, ne, současně, že by to jako prožívala současně ta jedna duše, ale jako že by to prožívala jako postupně, ale, žila, ale byla by ve stejném čase v tom, jako v tom, čase, ve kterém ho vnímáme my, ale ta duše by to vnímala jako dvě rozdílné věci. Jako že by to nevnímala, že, že je dva životy zároveň, že jo, to je hloupost, ale... Hmm, prostě ne, jako že... Jedna duše, jedna časková schránka. si prostě nemyslím, že by dokázala, jakoby, nebo že jakože... Nebo já myslel třeba teď ten příklad, jak jsi říkal s těma dvojčatama. Jasně, jakože ty dvojčata, ale jakože jedno dvojče má svoji duši, druhý dvojče má zase svoji duši. Jo, aha, takže jsi to nemyslel tím způsobem, ne. že by mohli být dva lidi, kteří mají stejnou duši. Ne, možná, jakoby, možná jakoby nějaký stejný jakoby vnímání, ale každý má jakoby tu svoji duši, protože třeba jakoby, ty bys třeba jako, nebo dokážeš ovládat jakoby v jedné ruce telefon a v druhé, v druhé ruce počítač zároveň by ve stejný čas? <laughs> To zase to zase jako, jako dokáže jako, asi tam málo kdo, ale ne jako že bys dokázal jako by fungovat jako No fakt, jako, rozhodně, fakt, ne, jako rozhodně ne, tak efektivně jako kdybych pozornost soustředil jenom na jednu tu konkrétní věc. Tak. A jak to souvisí s tou duší? No jako že ta duše prostě jako by má to jedno tělo, takže vlastně dokáže ovládat i to druhé tělo vlastně. Ne, ne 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 ne, tak takhle jsem to nemyslel, protože já, já říkám, ta duše by to neprožívala jako dvě věci, které se dějou jako současně, ale prožívala by to jako Odlišný, odlišný věci, které se dějou jakoby postupně že jakoby to ne, neprožívala by to v tom uh, klasickém čase jak ho vnímáme my, když to tak řeknu že i když by to v čase v jak ho vnímáme my, tak by ty dvě duše, to, tak by ty dvě těla sice existovaly jakoby zároveň ve stejný čas, ale z toho úhlu pohledu, jak to vnímá ta duše tak by to byly dva oddělený jakoby dvě oddělený věci prostě, že by se to nedělo současně, ale postupně Jo, asi je to hodně těžký na pochopení, protože čas celkově tak je takový jako zajímavý abstraktní koncept a... Hm, to moc nechápu, teďka co od tebe. Takhle tak, protože my čas vnímáme jako něco, co jde prostě lineárně za sebou, že jo, jak máš třeba, když stříháš video prostě časovou osu, že jo. A takhle tak vnímáme čas, ale takhle ho vnímáme my, ale existuje opravdu čas jako nějaká fyzikální veličina tím způsobem, jak ho vnímáme my? Je to opravdu tak, že se vesmír děje takhle by lineárně postupně? Protože i, třeba jako když se podíváš na whatever, prostě co, co říkal jakoby Einstein, že prostě časoprostor by osobně, tak čas vnímám jenom jako čtvrtou dimenzi prostoru, kterou ale nevnímáme jako prostor, ale vnímáme i jako něco, co bychom nazvali časem. Tady ten koncept se jmenuje mimochodem Block Universe Theory, že teorie blokového vesmíru. Je tak, že všechen čas existuje zároveň, ale my ho prožíváme lineárně. Je to prostě nějaká forma iluze, která prostě je vytvářená naším mozkem, dejme tomu. Dám, dám, ti takový uh, příklad, na kterým se to hodně hezky popisuje. Uh, víš, co je Flipbook, taková ta knížka, kde tam otáčíš rychle ty stránky a tam je nějaký animovaný obrázek, který vypadá, jo. jako že něco dělá. No, tak víceméně takhle tak by se dal chápat jako Block Universe Theory. Jakože máš všechny, všechny věci zároveň, že jo? Jakoby. Um, vysvětlím ti to na o jedné dimenzi míň, protože to bude prostě jednodušší na, na Uchopení tím mozkem, protože je pro nás těžké vnímat čtvrtou dimenzi prostoru. Je to pro nás nepřirozené, že jo? Je pro nás přirozené vnímat tři dimenze prostoru. Což znamená, že my tady prostě žijeme v nějakým, jako by, nebo pohybujeme se ve, v, jakoby v 3D světě, ale máš tu, tu 2D postavičku na, na tom papíru, jo? A ta 2D postavička prostě nějaký ten 2D svět a ne, neumí si jakoby představit prostě ni, nic jiného. Prostě, že v tom 2D, 2D, světě a tam je prostě nějaký čas, že si tam prostě, já nevím, dribuje s nějakým míčkem, něco takového. Ale ty, jakožto 3D entita, vidíš, že to, co ona vnímá jako čas, je reálně jenom prostor. Že to jsou prostě jenom lístečky papíru navrstvený na sobě a takhle si to můžeš představit i jakoby z toho našeho úhlu pohledu, že jakoby ten náš prostor si můžeš takhle smrsknout na, na, do toho 2 a ten čas si představit jako jenom třetí dimenzi, kdy máš takhle ty papíry naskládaný na sobě. A tohle to, to, takhle to tak vlastně já rozumím tomu block universe theory, že prostě všechen čas se děje Všechen čas existuje zároveň, jenom my ho prožíváme lineárně. Což znamená, že to, když si prostě, když se snarodil, když jsme spolu poprvé hulili, když si prostě o, přišel semka, i když o, už jsme přestali nahrávat ten podcast, i když prostě už jsi na cestě domů, i o, za deset let, co se děje, i když prostě umřeš, tak všechen tenhle ten čas se děje zároveň. Mm. I prostě, já nevím, před miliardy lety, prostě i za miliard dalších let, tak to všechno se děje zároveň, ale jenom naše uh, mysl tak uh, nám jako to dává jako takovou iluzi, že se to děje tímhle s tím jakoby lineárním způsobem. Rozumíš? Chápu. jo. No, a právě tady uh, z tohohle úhlu pohledu, tak uh, to jsem právě vysvětloval kvůli tomu, že ty ta duše může jakoby existovat ve stejný čas dvakrát, ale prožívat to jako dvě separátní věci. které jako nejs... Jako že hele, chápeš. Máš ten štost těch papírů, kde máš prostě nějak ten čas, jakoby. A ona, ta duše existuje, jakoby, když to bude prožívat tím způsobem, nebo když by to existovalo tím způsobem, že ta duše prostě nějak existuje teďka v nějakém těle a až to tělo umře, tak bude existovat v jiném těle v tom jakoby našem lineárním čase, tak ta duše to bude prožívat úplně stejně, jako když by se nereinkarnovala jako do, do toho času, kdy umřela někam jinam, ale reinkarnovala by se jakoby zpátky do stejného času, kdy se jakoby narodila předtím. Což znamená, že by jakoby existovala v tom jakoby lineárním čase ve stejný čas, ale prožívala by to prostě úplně stejně, jak, jak kdyby se narodila kdykoliv jinde. Prostě jako dvě oddělené separátní věci. Jo, takhle to myslíš? Aha! Mm -hmm. To jako většiško říct asi, no. Jako to, už, to už je zahra, zahranice mýho vnímání Doufám, že jsem teďka všem posluchačům silně zamotal jejich mozkové buňky. <laughs> já jsem si bral, že jo, protože já už fakt taky nevím. <laughs> Pane. No ale... Uh... <laughs> abych teda navázal, proč jsem se tě vůbec ptal na to, jestli může ta duše jakoby existovat ve, ve stejný čas, jakoby kolik, uh, kolik, je těch duší, tak tím jsem se chtěl dostat vlastně jako k tomu, proč by těch duší jakoby vlastně mělo být víc, že čistě teoreticky, pokud ta duše může existovat ve stejný čas, tak může existovat jenom jedna jediná duše, která jakoby postupně prožívá všechny životy zároveň. Takhle to myslíš, aha. Jakože se, jako, seš prostě uh, zároveň tvoje máma, Hitler, Ježíš i nějaký random člověk za 400 tisíc let. I, I seš zároveň prostě moucha, kterou si včera slepnul a... Tak v tom případě, jako jestli jsme všichni jakoby jedna, jedna duše, tak to už potom zavádíme do křesťanství, kdy vlastně existuje Bůh, takže vlastně jakoby za všechno může Bůh. No, ne, mi to zavání do křesťanství, tak, ale... Pokud by jsem to měl jakoby vnímat, tak jak ty se mě na to vlastně ptáš, že existuje jednoduše pro všechny osoby, mm -hmm. tak zase jakoby to je zase možná jako zase něco jiného, než jakoby, jsem původně myslel já. A duše tak v tom případě jakoby je zároveň jakoby člověk, který jakoby, má hromadu emocí, protože vlastně lidi mají tak, jako každý má jakoby nějakou jako svoji typickou jakoby emoci, na které jakoby funguje v tom normálním životě. Uh -huh. Takže vlastně jakoby i třeba možný, že jakoby duše je jenom jedna, která ovládá všechny jakoby lidi s tím, že to nějak jakoby zvládá, jakoby, jakoby ovládá úplně jakoby celý ten život, jak se jakoby vyvíjí, protože každý jsme nějaký a ale dokážeme se aj ovlivnit díky jakoby, něčemu v tom životě. Mm -hmm. já, já jsem tím celým vlastně jako nechtěl říct, jestli existuje víc duší nebo jenom jedna duše, jenom taková prostě jako polemizace o tady tom konceptu a jak moc jako můžeme nebo jaký, jaký závěry z toho vlastně můžeme dělat nebo tak. O, ale t, um, to teďka jak s se... Ke konci zmiňoval to, že se jako můžeme vlastně měnit, že jako nějaký věci v našem životě prostě ovlivňují o, dál to, jak budeme do budoucna dejme tomu, tak to mě přivádí jako o, k další věci, kterou jsem se tady ko, zapsal, o, že bych ještě rád dál rozebral, o které si předtím mluvil. A to je, jak jsi tam říkal, že nějaká duše potká dobrou nebo zlou duši, a podle toho si řekne, že hej, já budu prostě, můžu být prostě taky takový jako podobnej, nebo no, jako že ty, ty jak s o tom mluvil, jak jsi říkal, že prostě nějaká duše potká jinou duši a řekne si, že hej, ona je taková, já budu prostě taky taková, tak uh, předpokládám, že jsi to jako řekl zjednodušeně, abys nějak vyjadřil tu myšlenku, že jsi to nemyslel přesně do slova, tak jak jsi to řekl, ne? hmm. Nebo... No, tak, jak jsem to řekl, tak jakoby si to a jeho myslím podle toho. No, ale jako přesně do slova, protože ty se potkáváš jako s hromadou jiným a prostě takhle. lidma, entitama a po, po každý, když se potkáš s někým jiným, tak to, to by, to se vystřídal ty jo, prostě tady stokrát za den, že bys říkala, tak já budu prostě dobrý, a já, já budu zlé, já budu dělat prostě mrtky lidem a já prostě teďka udělám, zachráním svět a... <laughs> to zase jakoby takhle nějak jak nevnímám, jako fakt jakoby od toho začátku, kdy jakoby vnímáš pořádněji nebo víc ten svět, kdy jako začneš vnímat, uh -huh. tak od té dané chvíle, kdy si řekneš, že prostě budeš takovejhle a nebudeš takovej, tak už jakoby si to nějak zafikuješ do hlavy a na tom potom jakoby funguješ. Uh -huh. Že jakoby může se stát jakoby zlým člověkem, ale to zase by muselo ovlivnit jakoby víc faktorů, ale zase řekni, že jakoby proč bys jakoby byl zlej člověk, když vlastně jakoby všechny se okolo hodní? Jasně. Jakože já rozhodně souhlasím s tím, že to, jak se chovají lidi okolo nás a prostě nějaké jako věci, co si zažíváme v životě, tak rozhodně dost ovlivní to, prostě jací potom budeme my sami. Ale asi bych to nevztahoval jenom jako na to, jací ti lidé jsou, ale spíš. Um, jak vnímáme to, jak se chovají k nám, jakože když prostě ti někdo bude během dětství vyjadřovat lásku, dbát prostě na tvoje potřeby a takovéhle věci, tak prostě budeš, budeš prostě jako spokojený, šťastný a tak a potom spokojený a šťastný člověk nemá prostě důvod škodit ostatním, že jo? Jasně. Ale když se ti prostě v, u, už takhle tak v dětství nebo klidně i jako po, po, později v životě budou dít jako nějaký nároční věci, prostě nějaký jako bolestivý věci, někdo tě prostě jako nějak jako zraní a tím jako rozhodně nemyslím fyzicky, ale... A fyzicky no. to taky může být. No, je, jako urč, určitě je to, je, je to s tím provázený, ale uh, mám jako na mysli primárně nějakou takovou um, duševní, psychologii, psychickou bolest zranění a když potom člověk si jako v sobě nosí takovouhle bolest bez toho, aniž by si ji nějak jako mm, zahojil, vyřešil, uzdravil, tak má takovou jako podvědomou tendenci tuhle tu bolest prostě šířit dál mezi lidi, prostě být prostě škodit ostatním, být na ně zlé a tím jako rozhodně nemyslím jako furt, t -t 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 jako rozhodně to není prostě, že by člověk mohl být jenom dobrý nebo špatný, je to prostě určitá škála a v určitých situacích se to prostě po každý bude projevovat jinak, že jo? Ale právě tady nějaká tahle vnitřní bolest, tak má potom často tendenci se projevovat tím způsobem, že i člověk jakoby dál posílá na ostatní, že je prostě zlej, zlej takhle tak na ostatní a to, to je, tady v tomhle kontextu je podle mě hodně důležitý si jako uvědomit, že když je někdo jakoby nějak zlej na tebe nebo něco, tak nikdy to není o tobě, vždycky je to jakoby projekce vnitřního světa toho člověka, který je prostě nějakým způsobem vnitřně zraněný a nosí si prostě uvnitř nějakou bolest a tohle z toho uvědomění je podle mě dost důležitý k tomu, aby se jako člověk uh, vytvořil prostě nějaký jako odstup od té bolesti těch ostatních a nenechal se tím dál zraňovat a prostě to jenom tak jako pozoroval, jakože hej, prostě je někdo na mě hnusnej, ale já vím, že hej, to... Není prostě o mně, není to o tom, jaký bych byl já, je to prostě o tom, že on na mě projektuje nějakou jej, jeho o, vnitřní, vnitřní bolest a spíš o, než, než abych se jakoby nasral, že je na mě hnusnej, tak spíš jako cítím nějakou o, empatii a soucit vůči tomu člověku, že prostě o, kámo, musel jsi asi prožít něco, něco těžkého, když potom to vyjadřuješ jako tu svoji vnitřní bolest tímhle způsobem. Jasně, no, jakoby postupem času, jakoby, nebo ne postupem času, spíš jakoby o tom, ale uh, když jsi jako malý, takže jsi, jakoby, můžeš být ovlivněný jak rodičema, tak nějakýma kamarádama a potom se to takhle nějak na tobě projeví, že jsi potom jakoby takovej, protože ostatní jsou prostě taky takový, tak buď jakoby proč bys nemě, neměl být jako na ně takový, protože vlastně oni jsou na tebe takový, takže vlastně jak oni k tobě, tak ty k ním, uhum. ale zase to není jakoby nějaký jako větší důvod toho být, nebo se snižovat na jejich úroveň vlastně. Yes, přesně, krásně řečeno. Takže vlastně jakoby nemáš vlastně jakoby důvod se povyšovat na jejich úroveň vlastně inteligence a spíš budeš ten chytřejší, který jakoby ustoupí z nějaké debaty, nebo hádky, nebo čehokoliv, nějakého konfliktu a je to jakoby no, je to se lepší jako být sám sebou a ne co ovlivňovat jako okolím. Mhm, mm yes, a mně právě přijde, že jako lidé, kteří uh, byli jako dřív nějakým způsobem hodně, hodně zraněni, ale i přesto dokážou tuhle tu bolest neprojektovat prostě na své okolí a dokážou být milí, prostě šířit lásku ke svému okolí, tak takovýhle lidi vnímám jako, že jsou fakt neskutečně silní. Vnímám to jako něco, něco hodně, hodně odvážného, něco jako fakt inspirativního a jako hodně takovou jako, o, jak to říct, nevím jestli charisma, je to správný slovo, prostě charismatickou jako lidskou vlastnost, jako impozantní opravdu. Tak jakože určitě je jakože super, že jakože nejsou jakože lidi nebo že existují lidi, kteří se nedokážou jakoby, takhle jako by ovlivnit jako okolím a že s tím jakoby, dokážou nebo že to dokážou by zpracovat tak, aby byli jako jakoby, za ty lepší lidi, než jsou vlastně jakoby, tě ostatní. Jestli, jakože, se dá takhle jako odpovědět na tvůj na tvojí to myšlenku. Ale mám tady ještě nějaký mm, věci napsané, které by se tak jako hezky dali navázat na ten fenomenalismus. Ten fenomenalismus tak by se právě dal jako ještě trochu jinak vysvětlit tím způsobem, že vlastně jakoby nezáleží na, na, pravé podstatě reality, ale záleží jakoby jenom na tom subjektivním prožitku života, protože ať vlastně ta pravá podstata reality je jakákoliv, ať už prostě žijeme v realitě, v simulaci, v nějakém vole metrixu, ve hře, ve filmu, vode, v co, cokoliv prostě, jaká je ta jakoby pravá podstata reality, tak vlastně je to celkem irrelevantní, protože furt to, co vnímáme, tak jakoby ne, nezmění to, to, co vnímáme. Prostě furt budeme vnímat to stejný, což znamená, že jediný reálně, na čem prostě záleží, tak je to, to co vnímáš, ten, jak prostě prožíváš ten život, že jo. Což je podle mě jako ta hlavní věc, na kterou bychom se měli prostě zaměřit, ne prostě na nějaký, já nevím, materiální věci, úspěch a, a takovýhle věci, ale prostě na, na ten náš jako subjektivní prožitek života, protože to je v důsledku jako jediný na, na čem prostě záleží, jakože Víš, jak prostě až, až chcípneš, bude prostě záležet na tom, kolik si prostě měl od drahých aut, kolik tě prostě znalo lidí a tak. No, jako, ne, Takže. bude, to, <laughs> bude to prostě úplně jedno. A spíš bys asi jako byl radši, kdyby ses spíš jako zaměřil na, na to, jak se reálně cítíš prostě v tom životě, jak si ten život užíváš a ne to, abys prostě dělal jakoby věci, které dělat nechceš, aby si mohl koupit věci, které nepotřebuješ. Jo. Což mě tak jako to trochu přivádí právě k té nějaké jako spirituální o stránce života. O když se řekne jako nějaká spiritualita, tak já si pod tím právě představím jakoby nějaký zkoumání toho vlastního vnitřního světa, to prostě jak na ten svět koukáme, jak se v něm cítíme při jako různých událostech a takhle tak a to je právě jako ta, ta spiritualita mi přijde přesně jako, že se zaměříš na ten subjektivní zážitek jako toho života. To mě přivádí ještě k jedné věci, která s tím podle mě dost souvisí, a to je jeden takový citát, který řekl, t -t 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 nevím, jestli jeho jméno vyslovím dobře, nevím, jak to přesně čte, René de Descartes, Des Descartes, nevím, whatever, jak se to čte, ale on řekl to takovej citát, myslím tedy jsem, což vlastně tím chtěl odkázat na to, že jakoukoliv jako prostě část toho, co, co, bychom jako pojmenovali materiální svět, tak právě jakoby nemůžeme si být jistí tím, jakoby odkud, odkud to pochází. Jestli to prostě fakt realita, nějaká simulace, Matrix, film, hra, whatever, to je to úplně jedno, prostě cokoliv jako takovýho. Um, ale tam u, u tohoto, já to vnímám ještě trošku jinak než on, protože mně přijde, že uh, nejenom ten materiální svět může být jakoby nějaká forma iluze, ale zároveň si myslím, že i ty myšlenky by můžou být o, prostě forma iluze a já bych to spíš přeformuloval na vnímám, tedy jsem. Což znamená, že jakoby můžeme prostě spochybnit víceméně veškerou jakoby část té materiální, nechci říkat reality, prostě toho materiálního světa, ale myslím si, že i ty myšlenky jsou věc, kterou jako můžeme spochybnit, jejich existenci můžeme prostě spochybnit, ale jediný, co podle mě spochybnitelný jakoby není, tak je to, to vnímání, to vědomí, že prostě vím, že jsem jakoby vědomý, protože jinak bych přece toho to jako necítil ten vjem. Odkud ten věm pochází, to už je samozřejmě jako úplně uh, jiná jiná otázka, ale je tam ten věm, nějakým způsobem ten vjem vzniká, což znamená, že jediná věc, snad, kterou si jako můžu být uh, řekl, bych 100% jistý, tak je právě to, to, to vlastní vědomí, to, to vnímání toho. A jinak podle mě v úplně všechny ostatní věci, tak jsou spochybnitelné a nikdy s jima nemůžeme být stoprocentně jistí. To nás co říct nevím, jak mám odpovědět? Samozřejmě nemusíš k tomu říkat nic, ale jestli třeba, jestli to třeba v tobě vyvolává jako nějaký pocity ohledně um, vnímání reality života, něco, něco takového, tak klidně máš prostor na to to tady vyjádřit, jo? jestli teda chceš. Šenka vnímám, který jsem, jakoby, proč to zrovna jako řekl, tak jak to řekl, že vnímám, který jsem, jakože místo toho, jakože kdo jsem. Ne, tedy jsem. Tedy. Jakože myslím, tedy jsem, tak to řekl on a tím myslel, že jakoby to, to, myšlení je jakoby ta jediná nespochybnitelná věc, na který jako zakládá svou existenci. Že jakoby ta jeho ex, je, jako vlastní existence je nespochybnitelná, protože myslíš ale podle mě i ty myšlenky samotné jsou spochybnitelný, proto já osobně to vnímám tím způsobem, že bych to jako přeformuloval vnímám, tedy jsem, že jako i ty myšlenky jsou spochybnitelný a nedá se za ni na nich jakoby o, zakládat o, vlastní existence, ale na tom vnímání už, už podle mě ano, protože to podle mě jako spochybnitelný není, protože to bych přece potom nevnímal a já vnímám. Jo. Tak to jsem teda blbě pochopil, <laughs> jakoby, tu myšlenku, no. A teďka, když to teda, uh, chápeš, jakým způsobem to bylo myšleno, vyvolává to v tobě nějaké uh, po pocity, myšlenky, ohledně uh, vnímání světa a existence. Ale samozřejmě jako, jestli k tomu nic nemáš, tak k tomu nic nic říkat nemusíš, jen, uh, <laughs> možná takový trochu blbý, ať uh, tady nemluvím jenom já. Mně se líbí, jak jsme, jak jsme od, té, od té duše vodili úplně kam jinam. Ale jako tohle to s tím jako právě taky souvisí, že jo? protože to jako vnímám, tedy jsem, tak je podle mě dost jako založený na té na duši. Že to, já tu duši vnímám právě jako to vnímání, což znamená, že by se to dalo trošku ještě jako přeformulovat, mám duši, tedy jsem. Jo, takhle, jakože, jakože máš, jakože, nebo jakože vnímáš svoji existenci vlastně v, tom, v té realitě toho světa. No, dalo by se to tak říct. Jako nevím, jestli bych řekl vyloženě, že vnímám vlastní existenci, ale vnímám nějaké věmy, nějaké smyslové věmy, nějaké počitky. A odkud tyto smyslové věmy pochází, to už je, jak říkám, věc druhá, ale i jsou ty věmy. Od někud prostě přichází a to vědomí, to já, ta duše, tak, tak to vnímá. Jo, No, a právě pokud se vám uh, líbí, jakoby myšlenka uh, tady nejistoty toho, odkud vlastně ty, ty počitky pochází, uh, odkud je si vlastně, jaká je ta podstata té existence, té reality, uh, tak na mém Instagramu si můžete koupit záložku takovou uh, pěknou, na který je napsaná právě uh, taková myšlenka, která tady s tímhle souvisí. Uh, a ta myšlenka zní: Jak moc jsi si jistý, že jsi skončilo zrovna tady? Nemohla realita společně s touto záložkou a knihou vzniknout před chvílí a tvé vzpomínky na čtení této knihy být uměle vytvořeny? A právě uh, tato věta má krásně odkazovat na nejistotu o existenci nebo o nějaké jakoby, podstatě té reality, protože. Nemůžeme si být jistí tím, že prostě svět nevznikl teďka a naše myšlenky jsou jakoby o, nejsou uměle vytvořený. No, ale máš tam o, ty napsanou ještě nějakou věc, kterou bys o, tady chtěl vyjádřit, nebo se tě můžu zeptat na, na další věc, o, na, na kterou jsem se tě chtěl zeptat předtím, jak jsi mluvil? Já si myslím, že se mě asi můžeš zeptat na to, na to, co jsi mě právě chtěl zeptat. O, dobře, dobře. O, já jsem nějak chtěl ještě rozebrat tu myšlenku toho, co se jakoby částečně týká té tý reinkarnace. Když jsi tam mluvil o tom, že jakmile skončí nějaká ta jako fyzická schránka, tak ta duše si potom může vybrat, kam půjde jakoby dál, anebo někdy je prostě jakoby někdy nemá na vybranou, nebo jako jak jak to teda vlastně je s tím vybíráním té fyzické schránky podle tebe? Jak už jsem na začátku říkal, nebo zmiňoval, takže ta duše, když si jakoby vybírá ten život, tak buď se ho může vybrat sama, nebo jí bude přidělený s tím, že za to může být a i nemusí být ráda, anebo se nemusí vybírat a může počkat na nějakou, jakoby nějakou danou svoji chvíli, kdy jako bude chtít sama uh, přijít do toho světa. A pokud bychom se měli i bavit nebo zmiňovat i tu reinkarnaci, tak si myslím, že nemusí zrovna jakoby žít život jakoby člověka, ale může se vybrat, že bude buď chtít být zvíře nebo hmyz, nebo právě aj něco jakoby mimo jakoby lidský vnímání nebo lidskou mysl. Takže může být i vlastně jakoby z toho jiného světa. A možná i otázka, jakoby, jak by to potom vypadalo, když by se vlastně reinkarnovala na nějaký jiný život, na nějakou jinou planetu, jak by to potom bylo s tou duší jakoby dal, že jako jestli by se mohla vrátit zpátky jakoby na tu planetu Zemi a tady žít vlastně zase jakoby normální život jako člověka, anebo jestli by už jakoby neměla na vybranou jakože z toho jiného života, ale měla by na vybranou z těch jiných planet, anebo na té planetě, na které jakoby začala jako jakoby voz znova. Uh -huh. Teoreticky, pokud by měla možnost cestovat mezi planetama, tak hodně tak jednou, proč by neměla mít tu možnost cestovat znovu mezi planetama? Hm. Nebo asi asi nevidím důvod, proč by to mělo být omezený vyloženě takhle jako na jednu planetu, na jedno, jak to říct, skupenství života? Nebo <laughs> chápete, co tím myslím? No, a ještě mě teďka napadla jedna taková věc. Jak jsme se předtím bavili o tom počtu těch duší, tak ty jsi říkal, že ten počet se může měnit. Že podle toho, kolik prostě je živých bytostí na planetě, podle toho se odvíjí jakoby počet těch duší, že když prostě populace celkově jako stoupá, tak je víc duší. Ale co když bude populace klesat? To potom bude míň duší, ty přece na začátku si říkal, že duše je něco jako nekonečného, nesmrtelného, to by znamenalo, že počet duší nemůže klesnout, ne? Mm, v tom případě, pokud by klesl počet populace a byl by force nějak stejný počet duší, jako byl předtím, tak právě, že by si vlastně ty, ty duše, které by už které by neměly možnost si vzít nějakou časovou schránku člověka, takže by se reinkarnovaly do té do toho zvířete, anebo po případě jakože na tu jinou planetu, jako do něčeho jiného. No. A že by vlastně furt měli tu možnost se nějak jako reinkarnovat a žít nějaký život, který by si vybrali. No to jo, ale já jsem to nemyslel jako jenom o v kontextu populace člověka, ale spíš v celkovém jako počtu Živých entit, a teď nemyslím jako jenom na planetě Zemi, ale jako celkově ve vesmíru. Když máš prostě celkově ve vesmíru nějaký počet entit a tento počet živých entit by klesl, což znamená, že by bylo víc duší než entit. Co by, co, co by dělali ty, ty duše, pokud jsou nesmrtelný a nemůžou zaniknout? To by bylo jako na nějakým waiting listu, že <laughs> než, než se jako. O, uvolní nějaká jako o, tělesná schránka, kam se jako můžou to. No buď to, anebo by žili svůj posmrtný život, někde jakoby v klidu, někde jakoby ve svém vlastním světě, kde my už nemáme tu možnost jakoby, vidět, co tam vlastně je. A že mají jenom ty duši jakoby, možnost jakoby, vidět, co na tom místě je vlastně. Jakože by to bylo prostě nějaký jiný prostředí, jiný svět, než ten fyzický svět, který známe, ve kterým se pohybujeme my? Nevím, je to třeba jako nebe a peklo, tak něco takového, jako by nějaký takovýhle prostor, který by neznal čas ani takhle, a Aha. žili by tam vlastně ty duše s tou myšlenkou toho, že vlastně si nemůžou, jakoby, nebo nemají tu možnost se vrátit do toho, do té reality toho světa, a tam jenom jako, že žijou nějaký jako svůj jako nekonečný život s tím, že vlastně jakoby, pokud jakoby, oni neznají nějak ten čas, tak nemůžou vlastně ani zestárnout, ani takhle, takže vlastně jsou, takže vlastně nemají ani jakoby určitý jakoby nějaký věk. Takže tam vlastně <hým> žijou nekonečně, že jo. Okay, okay. S nějakým jakoby, určitě jakoby, s nějakým ještě jakoby vyšším vědomím, který vlastně jakoby vytváří ty duše, aby na každého člověka vlastně jako by vyšla jedna za duše vlastně. Ok. Já už asi tady k vyloženě žádnou jako otázku nemám, spíš tady mám ještě jako jeden takovej koncept, který jsem chtěl, chtěl vyjádřit, ale ne, nevím, jestli chci z, z, zase jako mluvit jenom já, ještě bych rád dal jako prostor tobě nějak o, o, k tomu prostě něco, něco říct nebo tak, Jestli, jestli, jako něco dalšího máš, nebo přemýšlím, jak o tom konceptu, který tady mám napsaný, jakoby mluvit jiným způsobem, abych o tom nemluvil jenom já, ale abych tě do toho víc jako zapojil do té, o, do té konverzace. Jakoby to, co jsem měl napsaný, tak jsem nějak tak zmínil a možná mě ještě napadlo, že jsem si asi, asi možná zapomněl zapsat, jak je to vlastně s vnímáním emocema, uh -huh. že pokud jakoby, máme jakoby nějaké emoce, tak v tom případě jakoby ta duše ovlivňuje emoce uh, té dané bytosti a pokud jakoby, si někoho oblíbíš nebo se do někoho zamiluješ, tak vlastně buď miluješ tu postavu vlastně uh, ve, za kterou se vlastně ta duše vydává, anebo miluješ vlastně tu duši, která je vlastně v tom těle té dané osoby. Takže vlastně bys jakoby, mohl mít jakoby, dvě, dva odlišné vlastně vnímání jako Lásky jako k druhému člověku. Aha. Takže by si potom vlastně mohl určit vlastně. Jestli se ti na tom člověku líbí, uh, čistě jako ta postava a to, jak ten člověk vypadá, anebo jakoby ta, nebo se ti na tom člověku líbí, ta duše a to, jaký vlastně je uvnitř. Vlastně. Mm -hmm. Ježíš, yes, ježiš, to se mi, to se mi strašně líbí tohle, toho, jak yes. to, jak jsi to řekl. To mi přijde hodně krásný, hodně takový jsi, jako jsi, plný. To jsem se zapomněl napsat, ale napadlo mě to právě včera, no, ještě, mm -hmm. ale, už jsem to zapomněl. Yes. Ale super, že jsem to takhle ještě zmínil nakonec. Ježíš, yes, to jsem moc rád, že jsi to zmínil, to mi přijde fakt krásná věc tohle. Ještě teďka během toho, jak jsem mluvil, tak mě napadla jedna taková o, další otázka, na kterou bych se tě chtěl tak jakože zeptat. Mm, a to je, jak jsi říkal, že ta duše se může jako reinkarnovat do různých jakoby, Um, entit bytostí prostě do člověka, do zvířete nějakého jiného, do, prostě do hmyzu a takhle. Tak. A může se ta duše reinkarnovat i třeba nejenom do zvířat, ale do živočichů, ale i třeba do rostlin, do hůb nebo do vyloženě jako o, neživých věcí, jako je prostě třeba kámen? Mm, tak rostliny a takhle jakoby věci, co dokážou růst. Vlastně kámen jakoby nerost ten jakoby někam jakoby nepokračuje vlastně, že by nějak vytvářel nebo by něco nějak pomáhal vlastně té planetě a jen tak jakoby si leží. <laughs> a naopak vlastně ty rostliny tak vlastně fungují, že vlastně si berou oxid uhličitý, mě to na kyslík, takže vlastně jakoby nám pomáhají žít a nějak takhle pomáhají té planetě, takže tam je určitě nějaký jakoby rozdíl mezi těma dvouma ne věcma, ale jakoby, jak bys to řekl, jakože... K koncepta má věcma klidně. No. Takže si myslíš, že třeba kámen duši mít nemůže, ale rostlina třeba ano? Mm, no, dá se zaklít, protože to vlastně jakoby ten kámen jakoby nehmotný a co ti dá kámen, jakoby nebo že kámen můžeš jakoby využít a i jakože buď v nějaký prospěch a nebo si s tím můžeš oblížit. <laughs> a s rostlinou, tak vlastně rostlina ti vlastně pomůže jako úplně stejně, ale funguje trošku líp nebo víc než vlastně ten kámen. Ale s obouma těma věcma se by někam dokážeš dostat, ale zase musíš použít i jakoby svoji duši k tomu, abys dokázal něco tvořit stvořit jako díky tomu. Hmm. OK, um, u té u rostliny tak ty jsi tam zmiňoval, že prostě ona si uh, bere nějaký prostě uh, oxid uhličitý, prostě nějaký uh, světlo ze slunce, nějaký prostě živiny, že jo, dělá nějakou tu fotosyntézu. Prostě takhle tak si vytváří pro sebe nějaký cukry, do vzduchu takhle pouští kyslík a děje tam prostě nějaký chemický proces. Uh, nějaký proces. A to stejný by se dalo třeba takhle tak popsat u ohně. Když hoří oheň, že jo, prostě taky se tam přeměňují nějaký takhle chemický látky, je to nějaký proces, něco se tam takhle tak mění, to stejný prostě třeba hvězdy, jo, děje se tam nějaká ta uh, jaderná fúze, jo, prostě uh, mění se tam takhle tak ty uh, atomy vodíku na atomy helia, to prostě nějaký Složitý chemický proces. To, to stejný by se dalo říct třeba nevím, o koloběhu vody. Je to prostě taky, jo, nějaký proces, voda prostě někam teče, někam se odpaří, někde se srazí. A jsou, jsou to nějaký procesy. A myslíš si, že odlišují se v něčem tady k tyhle z ty procesy, který jsem vyjmenoval, oproti procesům, který se dějou třeba v rostlině nebo v nějakém živočichu, kvůli kterým by rostlina nebo živočich mohly mít duši, ale ty jiný procesy, který jsem vyjmenoval, tak by duši mít nemohly? Tak zase tam je možná ten rozdíl v tom nějakém jako chemickém procesu oproti vlastně jako člověku a té rostlině nebo tomu ohni, že vlastně ten oheň vlastně jakoby jenom vytváří nějak teplo a nic vlastně jiného a ty vlastně zase jakoby sám musíš jakoby využít ten oheň k nějakému prospěchu, aby se aby někam, aby ses někam do, dostal, aby se něčeho docílil vlastně, takže v potřebuješ potřebuješ jakoby svoji duši, aby vytvořil z něco z ničeho, jakoby z toho ohně nebo z toho kamenů, z té rostliny, takže no, si to duši, to ano. potřebuješ hlavně jakoby svoji duši, takže pokud máš svoji duši, tak jo. <laughs> Nebo jako, ži, žije, nebo jako že kitka, pokud jakoby funguje nějak, jakoby na tom slunce a takhle, tak asi jako mů, mít duši může mít, ale zase, a nebo, jako, nebo a zase ten oheň, no, ten oheň nebo ten kameru vlastně jakoby duši nemají, protože, nebo, to je blbost, to jsem řekl blbost, ale teďka, protože vlastně jakoby, ta kytka na mě se dává a ten oheň na mě se dává, že jo? a ten kámen taky jako by může něco dát, ale pořád jako by potřebujeme svoji duši, aby jsme něčeho cíle. No, jako asi, asi, rozumím tomu, jak to myslíš, ale nedalo by se to to vstáhnout i na uh, jiný živý entity, který uh, bychom řekli, že duši mají, jako třeba prostě uh, na nějaký jakoby zvířata, že ty prostě taky, jako, je to prostě nějaký chemický proces, který se prostě nějak děje, jo, prostě ovce tam někde běhá, žere prostě nějakou trávu, něco takového, ale tak jak říkáš, jako abys z toho něco, řekněme, teda získal, tak musíš prostě pro něco, jakoby udělat nějak, jak jsi to nazval, zapojit nějak prostě tu svoji duši ale to přece potom neznamená, že by ta ovce neměla duši, ne? Nebo jakože je, je to ten stejný příklad, jakože jak zříkal u toho kamene, tak to jako dávám jenom analogii k ovci, že se to dá jako vstáhnout úplně to stejný, úplně ten stejný princip, podle v tom zípadě, mě. ale jakože zvířata jsou jakoby živý bytosti, takže vlastně mají, mají duši. Takže a v tom případě vlastně jakoby rostlina žije, ale jakoby pro nás jakoby nežije, takže pro nás nemusí mít duši, ale jakoby třeba tam třeba může mít duši, ale my to takhle nemusíme vnímat, že ona ne, vlastně pro nás nemusí mít tu duši. Tomu asi nerozumím. Jakože, no protože my a jakože ty zvířata a takhle žijou. Ano. A ta kytka pro sebe taky žije, protože nějak funguje, ale my u, nemusíme vnímat jakoby živo, jako živou Tak tomu asi nerozumím proč. Jakože takhle, je to samozřejmě rostlina a nějaký živoči, já nevím, králík, tak jsou samozřejmě zcela odlišné formy života ale stejně tak i třeba moucha a člověk jsou jako velmi odlišné formy života. Ale to, že jsou odlišný, jako neznamená, že jedno se dá označit za život, nebo se dá říct, že má duši a druhý ne, ne? Nebo jako to, to takhle tak, jako já se nesnažím jako v tomhle o, dávat nějaký jako stanovisko nebo tak, já na tohle jako nemám nějakou jako odpověď nebo názor, to jsou spíš jenom jako takové otázky, které to ve mně vyvolává, které mě tak jako napadají v tomhle konceptu, takové jako podněty, zamišlení prostě. Zeptám se třeba tebe, jakoby má podle tvýho názoru rostlina nebo kámen nebo oheň právě jako duši? Mm. A ty jsem tě dostal. No, jsem rád, že se, že ta, se takhle tak ptáš vlastně i, i ty mě. O, jakože já bych se k tomu možná nejdřív dostal z toho úhlu pohledu, jestli, jestli jsou živé. Jestli se dají označit za život. Protože podle mě, když se řekne život, tak jako o, člověku se v první chvíli jakoby vybaví, že prostě nějaký věci se jasně dají říct, že jsou živí, a nějaký věci se jasně dají říct, že jsou neživí, Ale tam když se nad tím jako člověk začne o, zamýšlet hlouběji a začne se snažit jako přijít na nějakou definici toho, co to vlastně ten život je, tak zjistí jako narazí na hrozně moc úskalí a zjistí, že se to vlastně nedá nějakým způsobem jasně definovat, aby to označovalo ty věci, které jako považuje za živé a považuje za neživé. Život podle mě není věc, která by byla jako jasně definovatelná, že to nemá jako jasnou definici. Proto podle mě se nedá říct jako jestli je něco jasně živý nebo jasně neživý. To je podle mě takový celkem pěkný příklad zrovna u těch hvězd, protože o hvězdách se často mluví jako že jsou uh, jako by živý nebo neživý, jo, že prostě hvězda hvězda umřela, se říká, třeba, jo. No a právě jako tohodle úhlu pohledu by se jako dalo říct, že hej, tak mají duši jenom živý věci a jako kdybys řekl, že jo, no tak to je sice pěkný, ale nevíš, jaký jsou ty živý věci. <laughs> Takže ti to vlastně nic moc jako nepomůže, že jo, říct, že duši mají živý věci. Protože jakože mezi třeba o, tím o, ohněm jako nevidím moc velký rozdíl oproti člověku, prostě obojí je jenom... O, Komplexní chemická reakce. Samozřejmě jsou tam jako jiný, o, v, jako velmi velké odlišnosti, mezi člověkem a ohněm, ale v principu je to jenom prostě nějaká chemická reakce. Ano, řekl bych, že samozřejmě člověk je značně komplexnější chemická reakce, ale pořád jenom chemická reakce, stejně jako ten oheň. No a je za tebe oheň, má za tebe oheň duši? Já vlastně nevím. Jak vnímají třeba, jakoby, nebo jakože vnímá se oheň mezi křesťanama třeba jako zlo, protože to představuje peklo vlastně, takže vlastně by se dalo říct, že jakoby zároveň o zároveň ne, že to má a i nemá duši. Ale tak, tak to, to vůbec nevím. Jakože já náboženstvím celkově moc nerozumím, jakože moc o to nezajímám, nevím, co který náboženství říká, co který znamená. Podle mě taky hodně jde jako o tu o, individuální interpretaci, že jako o, můžeš mít prostě dva lidi, kteří o sobě tvrdí, že jsou křes, křesťani, ale každý jako, tím myslí něco jiného a řekl by, že ten druhý není křesťan, ale že je kacíř, jo. Prostě. <laughs> A přitom oba osoby tvrdí, že jsou křesťani, jo? takže toto to podle mě se ani takhle jako univerzálně nějak nedá, nedá vzít, ale, ale jak se k tomu staví křesťanství nebo jakýkoliv jiný náboženství, to netuším. Ale když, o, ta, takhle tak, mm, řekl bych, že oheň nemá mysl, že o, nebo minimálně ne takovou formu mysli, jakou máme my. Nebo to, dobře, to, to teďka se mi možná líbí bude vysvětlovat na tom kameni. Můžeš říct, že kamen má určitou formu paměti. Když ho poškrábeš, tak na tom, na tom kamenu bude prostě škrábanec, že jo? A on bude. Tím by se jako obrazně dalo říct, že si pamatuje, že se ho prostě něčím poškrábal, že se do něj něčím rýpnul. Mhm. O, to by se jako hodně obrazně dalo říct, jako nějaká forma paměti nějaké mysli ale rozhodně kamen nemá prostě jako kognitivní schopnosti jako my, že by prostě mohl jako plánovat, uvědomovat si své okolí, přemýšlet prostě nad různýma konceptama, nad minulostí a bla, bla, bla jako další věci. Což znamená, že jako tuhle část duše bych řekl, že rozhodně nemají. Nebo minimálně ne v té formě, v té formě jako my, tu, tu prostě nějakou mysl. Ale co se týká toho vědomí, tak tam... Je to, je to takový, jako mm, mám tam velkou nejistotu, že jako i kdybych něco řekl, tak to bude třeba jenom jako 51% vůči 49, jo, že jako fakt to není nic, co bych jako dokázal, dokázal říct nějak, um, ale řekněme, že líbí se mi uh, představa toho, že by i uh, věci, které bychom běžně označili za neživé, měly vědomí nemám vůbec tušení, jak by se to mm, jakože neprojevovalo, ale mm, jak by to vnímali, tuto jejich formu vědomí, jakože mm, u, u třeba věcí, jako jsou právě ty rostliny nebo houby, tam je to ještě jako v rámci možností představitelné, ale třeba u toho kamene, tak už mi to přijde jako tak extrémně abstraktní, že si asi nedokážu představit, jakým způsobem by kámen vnímal cokoliv. Jasně, s tím, že vlastně kámen zrovna, když ho tady zmiňujeme, takže on ani vlastně, když to něho nějak, když nějak poškrábeš, tak může mít nějakou paměť, ale spíš tu paměť vnímáme my, že jsme ten kámen poškrábali a ten kámen, kámen, je zrovna jakoby poškrábaný od nás a ten kámen hlavně necítí jakoby žádnou bolest nebo takhle, takže vlastně by se dalo říct, že ten kámen nemá ruši, co stejně možná je s tím oheň, že vlastně když ten oheň jakoby nějak poškodíme, možná No jo, když ho nějak poškodíme, jakože třeba jako podeme vodou a ten oheň uhasím, uhasíme, tak vlastně by ten oheň by si taky dal říct, že vlastně nesítí jakoby bolest, mm -hmm. takže vlastně nemá duši. Ale třeba u té kitky, jakoby, jak bys to definoval u té kitky, jako jestli má nebo nemá duši, protože když bys, když bys vlastně, když ji vlastně vytrhneš ze země nebo ji nějak ustřihneš nebo takhle, tak přeruší nějakou tu svoji funkci, toho, tý přeměny toho oxidu na ten mm -hmm. kyslík, takže vlastně by se dalo říct, že jakoby má duši, ale zase jakoby no. tu bolest, ale přerušíš vlastně. U té rostliny jo, ale to stejný bys mohl říct u toho ohně, že když, ho, když uhasíš oheň, tak bys mohl říct, že jsi zabil oheň. Že jsi jakoby... <laughs> Chudák oheň. Jo, ale jako, jako, jo, asi jo, no, takže ale to se jakoby... A Asi jo, ten, ten oheň je takový příbuzný k té rostlině, protože ten oheň jako tak nějak funguje, že nám dává teplo, takže vlastně jako by to je to stejné možná jak s tou kytkou, no, ale ten kámen je zase, zase od toho odlišný dost. Uh -huh. Ale uh, zrovna třeba co se jako bolesti rostlin, tak to je hrozně zajímavá věc, protože já jsem na tím jednou jako, uh, celkem přemýšlel tak jsem to jako různě studoval, protože mě to prostě zajímalo jakým způsobem rostliny jako to, třeba vnímají bolest nebo tak. Protože víš, jak, jakože když třeba hřízneš do stromu, tak prostě z něj taky že vyteče smůla něco, prostě, aby se nějak jakoby, ochránil, nebo když mu prostě ulomíš větev, tak prostě taky na to nějakým způsobem bude reagovat a tak. Ale má prostě že jo, taky nějaký jako chemický procesy uvnitř sebe, který jako reagují na takovéhle podněty z okolí, stejně jako člověk. Jo? Prostě pořežeš se, začne ti test krev, potom se ti tam nějak dostávají ty krevní destičky, aby ti tu ránu zalepili a aby ti zabránili to tomu úniku krve. Ale rostliny tu bolest, nebo to, co my bychom nazvali bolestí, tak nevnímají takovým způsobem, jakým to vnímáme my. Že jo? Je to prostě úplně jiná forma organismu a což znamená, že jako taky na to nějakým způsobem reagují, ale co se týká jejich jakoby, že to řeknu, subjektivního prožitku života, tak nevnímají bolest prostě, jako ji vnímáme my. Ale to není jenom u rostlin, to je i když se podíváš jako v kontextu živočichů. Mám prostě třeba Nějaký fakt jako jednoduchý, prostě, já nevím, Hemis, tak to taky, že jo, vnímá prostě věc jako bolest úplně jiným způsobem než my. A nejenom jako hemis, ale i třeba, nevím, ryby a další takové věci, tak to prostě vnímají dost odlišně. A dokonce jsou i určitý jakoby. O, nevím, jestli to nazvat vyloženě nemoci nebo poruchy, ale prostě nějaký jako odchylky u lidí, kdy vyloženě lidi jako o, jsou lidé, kteří nevnímají bolest vyloženě, že prostě nemůžou cítit bolest. A ono na, na první pohled se řekne, si člověk může říct, jako, že hej, to je super, že ty vole necítíš bolest, že ti to prostě není nepříjemný. No to sice jo ale bolest není jenom o tom, že je ti to nepříjemný, ale že je to pro tebe taky jako nějaký signál, jako uh, představ si, že si zlomíš ruku a nevíš o tom, že si zlomil ruku a prostě, protože prostě necítíš tu bolest, necítíš, že by se ti něco stalo, jako dobře, zrovna zlomená ruka je trochu extrémní příklad tam asi vidíš, že máš zlomenou ruku jo, ale když máš prostě, já nevím, nějaký jako vnitřní krvácení, whatever, nebo se ti stane něco, co jakoby uh, nevidíš třeba whatever, prostě na zádech třeba, tak ty nevíš, že se ti to stalo, protože to necítíš, vlastně si jedeš dál, prostě ha, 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 všechno je v pohodě a pak najednou prostě uh, umřeš, protože si nevěděl o tom, že se ti něco stalo, takže si s tím nic nedělal. Takže pokud to nevnímáš, tak to vlastně nesítíš. No, jako by ne, necítíš, necítíš, tu bolest, no. no. Jasně, protože vlastně nevidíš, jakoby, co se ti stalo, takže to neřešíš, takže to nějakoby hodíš vlastně za hlavu a pak se ti stane ještě něco horšího, protože jsi vlastně jakoby, byl jo, na ohledu plený. pak, pak na to prostě na, dál nějak jakoby nereaguješ. No ale tím celým jsem chtěl říct prostě to, že to, že necítíš bolest nebo vnímáš jako něco jinak než jako běžně vnímá průměrný člověk, tak to neznamená, že je to jako něco nějaký důvod, proč bys jako neměl mít uh, duši, nebo, ne, nebo proč by to měl být jako předpoklad, protože nevnímáš vůbec nic. Tože jako to nevnímáš tím způsobem jako to vnímám já neznamená, že to nevnímáš vůbec, že jo? Yes. A takhle se to dá vstáhnout právě na ty uh, nějaký prostě. Uh, lidi, co nevnímají bolest, na o, prostě živočichy, co to cítí úplně jinak, na hmyz, na rostliny a pak třeba i na ten kámen. A teď můžeme jako z toho vyvodit závěr, že kámen nemá vědomí? No podle mě nemůžeme, ale stejně tak ani nemůžeme říct, že má vědomí. My prostě nevíme a nemáme podle mě ani jako nic ne, jakože podle čeho bychom mohli nějak jako určit tu pravděpodobnost, že je to jako podle mě čistě 50 na 50, že si fakt jako nemáme žádnou indicii, která by nám jako mohla napomoc v tomhle poznání. Ještě jak jsi zmiňoval ty stromy, tak mě vlastně jako by došlo, že on existuje, nebo jako by, že jako že namaluješ, namaluješ uh, strom s tím, že to je jako by pro tebe jako strom života, nebo jako že strom života, jako nějaká jako malba strom života. Mm -hmm. A že strom vlastně, jak to říkal, že vlastně jako nějak sekneš, že jo, a on se začne, on začne ze sebe jakoby dávat jakoby ze sebe nějakou jako uh, smůlu nebo takhle, tak to vlastně by může odkazovat vlastně na toho člověka, že vlastně když zde není člověka, tak z něho teče krev, takže v tom případě, jakože strom může vnímat stejnou bolest, jako prožívá člověk, takže vlastně stromy a rostliny, které vlastně jakoby jako jakoby na tom oxidu a kistíku. takže vlastně jakoby rostliny vlastně jakoby můžou mít nějakou duši nebo nějaký jakoby vědomí, ale nemůžou to jakoby nějak dát najevo jenom skrz vlastně to, že se ze sebe z té rány jakoby něco vylučují. A jenom jakoby člověk třeba jakoby může jakoby to vnímat, takže jakoby ten strom nebo ta rostlina jakoby vnímají tu bolest. No jako nejspíš něco vnímají, ale um, asi bych řekl, že mi přijde naivní si myslet, že vnímají bolest stejným způsobem jako my. Jakože taky vnímají něco, co pro ně jakoby reprezentuje prostě bolest nebo to, že se poranili, ale ne, necí, není to jakoby stejný pocit, jako máme pocit s bolestimi. Ale ještě jsem chtěl, chtěl zareagovat na jednu věc, a to je, jak, jak řekl, že nemůžou, nebo že ty rostliny jakoby nemají způsob, jak projevit to, že mají vědomí. To mi přijde jako hodně zajímavý, vlastně o, můžou, nemůžou, o, může vůbec jako člověk projevit to, že má vědomí? Mm, no tak člověk může, protože má nějaký hlasivky, takže může třeba zazvat bolestí. Naopak vlastně, že kytky vlastně jako nemůžou křičet o pomoc, nebo jako že křičet kvůli té bolesti a jenom ze sebe vylučují jakoby nějakou nějaký tekutiny. No to... Tomáš, sice pravdu, že rostliny nemůžou takhle tak, zakřičet. Takhle reagovat. Ale... Ne? O, proč by zrovna jako projev hlasem měl být projev jako vědomí, co ta rostlina jako taky má jako různý způsoby, co jako může, já řeknu, dělat, jo? Prostě může... Já nevím, kořen ohnout na, na druhou stranu, prostě podle toho, jak zrovna roste. Může prostě se uh, víc jako natočit vůči slunci, ně, něco takového prostě, jo. A jsou to jako taky nějaký jako pohyby, když to tak řeknu, prostě projev něčeho. Já neříkám, že je to projev vědomí, ale dávám k tomu jenom analogii vůči tomu člověku, kdy podle mě taky jako uh, brát to, že někdo zakřičí jako projev vědomí, není to trošku jako... Tak, také mi to přijde takový, jako že z toho nemůžeme dělat ten závěr, nebo brát to jako projev, projev vědomí. Já přemýšlím, jak ti na to odpovědět, protože já, jsem, já, jsem, se pomalu jako do toho ztrácím. A ano. je pořád na to jako, že těžký nějak, nějak odpovědět, protože, jak jsi to říkal i předtím, že vlastně to nedokážeš jako nějak definovat. Řekl bys třeba, že když jsme se bavili o tom kameni, tak kámen vlastně teda nemá vědomí. To stejný teda vlastně jakoby můžeme říct vlastně třeba o skle, nebo po případě zpracovaný dřevo. Může mít to zpracovaný dřevo vědomí, když vlastně před tím vlastně byl strom, který měl nějaký vědomí, ale pak se zpracoval třeba nějaký špalek, ale ten špalek už třeba už to vědomí nemusí mít, protože když ho vlastně jakoby zraníš, tak z něho neteče žádná smůla nebo takhle a máš z něho jenom jakoby Pilivě. Rozumím, rozumím, to mi přijde stejná otázka, jako by se s mě zeptal, jestli mrtvé tělo člověka může mít vědomí. Jako, obecně bych to bral celkově jako ty o, neživý, neživý věci, i když o, je vůbec o, složitý definovat ten život samotný, jo, ale o, dejme tomu, kdyby to nějak definovat šlo, tak to prostě berme jako takhle tak živý a neživý věci. Tak, takže v tom případě, že živý, živý věci mají vědomí, neživý věci nemají vědomí, ale to, to... furt nemůžeme takhle určit. Nebo no, definovat se nemůžeme takhle. O, I kdybychom mohli definovat, co je ten život, tak podle mě furt nemůžeme o, s jistotou říct, jestli o, živý věci mají vědomí a neživý věci nemají vědomí. Protože ani nemůžeme říct, jestli jiný živý věci mají vědomí. Jako Nemám jak, jak je, je prostě způsob, jak určit, že nějaká jiná živá entita má vědomí. Jako, o, Jasně na začátku jsem tam nějak zmiňoval, zmiňoval ten Turingův test, ale to je spíš jenom jako takovej, hodně hrubý ukazatel, jo, prostě nemůžeš z toho vyvozovat žádný, žádný závěry. A co jsem ještě chtěl říct? Jo, a stejně tak jako u těch neživých věcí, tam taky podle mě nemůžeš říct, že mají nebo nemají vědomí. A, a z toho, jak já chápu, co je to jakoby vědomí a jak existuje, tak mi přijde, že i neživí věci by teoreticky mohli mít vědomí. Ale je to fakt jako, není, není to jako žádnej, žádnej, můj jako statement, že hej, prostě myslím si, že takhle tak to je a jsem si tím jistý, ale je to spíš jako jenom hodně teoretický a jako tvrdil bych to spíš jako na takových jako 51% vůči 49% a není, není to jako, že bych to tvrdil, že to tak je, ale spíš, že Věřím tomu, že by to tak mohlo být. Je to jako, je to víra prostě v, pro mě tady. Protože já to vědomí právě nevnímám jako něco, co by bylo emergentní vlastnostní hmoty, jak jsme se právě na začátku bavili, ten realismus, idealismus a dualismus, tak mně přijde, že vědomí není emergentní vlastnostní hmoty. Proto si myslím, že i neživý věci by teoreticky mohly mít vědomí. No, takže teda, co se týká jako mýho, toho mýho názoru na podstatu vědomí, tak jak říkám, ten realismus mi přijde spíše, nevím, jestli říct nepravděpodobný, ale nevěřím tomu. Nevěřím tomu, že vědomí je emergentní vlastnostní hmoty. Spíše o, se mi mm, zase, když se podívám jako na úplně druhou stranu tady toho, na ten idealismus, že jako o, existuje jenom vědomí a toto to si vlastně, jak kdyby. Zjednodušeně představuje nebo halucinuje nějakou tu hmotu. To osobně mi to přijde zase pro mě příliš abstraktní, ale neříkám, že to tak nemůže být. Ale nejvíc se mi asi líbí právě koncept toho dualismu, že existuje hmota i vědomí zároveň a to mezi sebou prostě nějakým způsobem interaguje. A Právě to vědomí vnímám jako tím způsobem, že to je taky nějaký citát, bohužel teď nevzpomenu od koho, o, že vědomí je jednota rozesetá po celém vesmíru, nebo rozdělená mezi celý vesmír. Ně, něco takového, ne, ne, nevím teďka z hlavy, jak přesně to je ten citát, ale jde vlastně o to, že prostě o, to je. O, já bych to k tomuhle bych dal takovou analogii, nebo bych to vyloženě pojmenoval jako koncept toho nebo teorii kosmického vědomí. A to kosmické vědomí tam jde ve zkratce o to, nebo já to vnímám tím způsobem, že vědomí je víceméně takový signál, který pro, jak to říct, prostupuje vší hmotou a potom s tou hmotou jakoby nějak Interaguje a že ta hmota tak je jenom jako takovej přijímač tady toho signálu. Můžete si to představit jako prostě rádiový přijímač, jo, nebo rádiový signál. Že prostě vědomí je prostě tady ten ö, rádiový signál a náš mozek je prostě takovej přijímač toho signálu, a ten přijímač to vědomí prostě nějakým způsobem zpracuje, poupraví, dejme tomu, a z toho potom vznikne tady ten náš jakoby subjektivní prožitek toho života, tady to jako vědomí, tady to vnímání toho. zároveň vlastně tady ten koncept, ta teorie toho kosmického vědomí, tak by se ještě dala vzít z takového, dejme tomu, náboženského úhlu pohledu a to, teď nevím, jestli to buddhismus, hinduismus, whatever, prostě nějaký takový náboženství a to je koncept Brahma a maja O, nevím, jestli teďka dokážu úplně takhle z, z hlavy přesně vysvětlit, o, protože tady tu náboženskou stránku toho moc o, neznám tak do detailu, ale vlastně o to, že Brahma je jakoby takový bůh o, všeho, vší existence, řekněme, a Mája je m, bohyně iluze. Nebo z toho, jak to vnímám já, tak takhle zjednodušeně bych to popsal. A vlastně jde o to, že... O, oni si, si řekli, že si zahrajou takovou hru, že Brahma se rozstříští na prostě miliardy malinkých kousíčků a každý ten kousíček sebe vloží do každé jakoby části toho vesmíru a potom díky máje tak vlastně zapomene, že tohle udělal. A takže vlastně se takhle takto vědomí, ta jednota toho vědomí rozseká na prostě těch neskutečně moc malých částí a zapomene, že jsou jakoby součástí té obrovské jednoty, ale budou mít pocit, že jsou právě jako ta individuální, ta jakoby oddělená část od toho zbytku. To nazval bych to jako ego. A právě potom tak, když je takhle tak jakoby rozdělený do těch prostě neskutečně moc jako částí, tak postupně se jakoby když tak řeknu hledá a uvědomuje si, že aha, já jsem právě kousíček tady té, tady té části a začíná se tak jako postupně znovu nacházet, uvědomovat si tady tu svoji jednotu a sjednocovat se tak jako spojovat se zpátky, zpátky do té jeho původní formy do, do, té, do té Brahmy bez té iluze té oddělenosti a to je právě jakoby ta, ta hra, kterou spolu Brahma a Mája hrají a právě o, jakmile dosáhne znovu zpátky ty jednoty, tak se jakoby znovu, znovu rozdělí a takhle tak to jakoby osciluje mezi tím. A o, jednou jsem tady tenhle ten koncept o, slyšel popsaný trochu jinými slovy. To bylo myslím, že o tom nemluvili vůbec v kontextu Brahmy a Máje, ale mluvili o tom úplně jako o, jinak prostě. A tam právě zmínili jakoby, že... O, Jednu větu, která to podle mě hrozně hezky popisuje, a je to takový, jako když člověk pochopí, co je tím myšlený, tak je to fakt jako pěkný, a to je, že nula se stala jedničkou jen za účelem zábavy stávání se znovu nulou. Což znamená, kdybych to měl přeložit do toho konceptu Brahmy a Máji, tak o, Brahma se roztříštil do celého vesmíru a zapomněl, že je Brahmou, jenom za účelem té zábavy stávání se znovu tou jednotou, tou brahmou, nebo tím brahmou. A to mě osobně přijde jako strašně krásný koncept a teď jsme vlastně na cestě toho znovu uvědomování si toho sjednocování a jo. <laughs> Asi asi tak, to, to, to mi na tom přijde hrozně krásné. Hm. Jak jsi zmiňoval, ještě znovu to náboženství, mm -hmm. tak vlastně, když by neexistovaly žádné duše, tak by vlastně neexistovalo žádné náboženství, protože by vlastně žádné, že to náboženství vlastně v něco věří mm -hmm. a ty, pokud vlastně se do toho náboženství nějak dostaneš a nějak to studuješ nebo žiješ vlastně s těma, co jakoby už mají něco jakoby v tom náboženství jako zažitýho, tak vlastně ví, o co se jedná a že vlastně v každém náboženství se, nebo každý náboženství se od něčeho jakoby něčím jako liší, skrz vlastně ty bohy, nebo cokoliv vlastně křesťanství, tak věří vlastně jakoby v nebe a peklo a buddhismus zase věří v tu reinkarnaci, hinduismus to má asi teda podobně jak buddhismus, a pak zase jakoby, ty jiné náboženství, nevím, že do židovství, zase nevím, jako to je zase něco jiného, zase, že jo. A že takhle nějak jako všichni jako společně v něco věří, takže pokud by vlastně ty náboženství nebyly, tak by vlastně nebyly ani ty duše a že se, ty, že se teda ty náboženství zajímají vlastně o ten život těch vlastně těch duší a ale pochopil jste to asi. Jo, jo, asi jsem pochopil základ z té myšlenky. Ještě tak nějak jakoby k těm o, náboženstvím, tak bych k tomu asi nějak jakoby zmínil můj, můj postoj, že já osobně nejsem o, jakože věřící v žádné náboženství, v žádné konkrétní náboženství, ale řekl bych, že... V něco, v něco věřím, jako že třeba to to kosmické vědomí, tak je mně osobně hodně blízký koncept. Uh, mimochodem, na tenhle, ten koncept tak jsem si udělal i jedno takové uh, pěkné tričko, které jsem měl uh, na sobě na přednášce, když jsem o tady tom konceptu ještě trochu mluvil, o tom, že vlastně to ego, že, že je to iluze, že jsme vlastně součástí nějaké té jednoty. A takže pokud chcete vidět to tričko nebo si poslechnout tu přednášku, záznam té přednášky, tak opět vám v popisku nechám odkaz. A ten, to nějak jsem úplně zapomněl, proč jsem o tom mluvil, kam jsem se chtěl dostat. Jo, že nevěřím jako v žádné konkrétní náboženství, ale je něco, v co, v co věřím. A jakože řekl bych, že hodně třeba konceptů jako z buddhismu, tak je mi blízkých, ale zároveň i nějaké třeba věci z křesťanství jsou mi, jsou mi poměrně blízké a přijde mi, že jako hodně těch náboženství tak mluví o dost Podobných věcech, jenom o tom mluví jakoby jiným způsobem. A ještě podle mě taky jsou ty náboženství jako uh, prostě uh, říkám jako každý si to interpretuje úplně jinak, to, co to náboženství znamená. Takže se asi nechci jako úplně uzavírat do nějaké škatulky, nějakého náboženství. A právě proto neříkám, jakoby, že bych v nějaké náboženství věřil, ale věřím v nějaké ty jakoby koncepty, které jsem tady třeba jakoby popisoval a právě v tomhle z tom uhlu pohledu je tady tenhle konkrétní díl podcastu pro mě dost takový jako hluboký a osobní, protože tady vlastně vyjadřuju to, v co, v co věřím a je to pro mě takové jako, jak říkám, prostě hlubo hluboký téma, hodně hluboký. A bych to taky nějak jako řekl jakoby stejně jak co řekl ty, že vlastně jsem ateista, ale zase zároveň věřím jakoby v něco, v něco jakoby vyššího, než jakoby jsme my. Mm -hmm. Jakoby yes. něco jakoby víc jako duhovního, jakože ne úplně jakože bohové, ale právě že v tom vesmíru jako někde úplně mimo daleko, takže právě jako něco existuje s tím, že to zase někdo může nějak ovládat, ty galaxie a takhle. Yes. mám pocit, že tady tenhle ten přístup, že jako nejseš věřící v náboženství, ale věříš v něco, že to má i nějaký konkrétně jako název, ale na ten se ten teď určitě vůbec jako nevzpomenu. Nevím, co jsem chtěl říct. Jo, ještě jsem, jak jsi říkal, že jako nevěříš jako v nějaký, v nějaký bohy nebo něco takového. tak já osobně, tak bych teoreticky i řekl, že věřím jako v něco, co bych pojmenoval Bůh, ale rozhodně tím nemyslím tím slovem bůh to co si pod tím představí většina, většina lidí, takže jako když mluvím o své víře, tak se většinou jako slovu Bůh uh, úplně vy, vy to uh, vyhneš, vyhýbám, ano uh, protože tím nemyslím to, co si pod tím většina lidí představí, protože mi přijde, že to slovo je hodně tak jako zkreslený nějakou tou popkulturou a takhle, takže prostě když se řekne Bůh, tak většina lidí si uh, představí prostě starého dědu v oblacích. A to opravdu není tím, co myslím pod slovem Bůh. To je odvazný od toho křesťanství, se mi zdá spíš, jako, nebo že to, má, to má většina lidí jako odvazný od toho křesťanství, že, no, jako, v tom křesťanství, takže mají Boha, ale pak v těch jiných náboženství tak mají jakože jinýho boha, ale ti se zase, jako, se zase nějak jmenují, jo. Ale to už, to už někoho nezajímá, jo. Jo, ale já, já, bych jako osobně si myslím, že ani to křesťanství prostě pod uh, slovem Bůh jako nemyslí starý dědu v oblacích, ale že prostě původně to mělo asi jako nějaký jako význam, ale bylo to prostě tolikrát jako um, opakovaný, a je to tak jako silně desinterpretovaný to, to, slovo, že už to dneska vůbec jako není vnímaný pod tím významem, jak, jak, pod jakým to jako mohl někdo myslet dřív. Takže proto se tomu slovu vyvarovávám. Ale třeba jakoby to má nějaký skrytý význam, že si pod tím každý představí jakoby nějakého staršího dědu v oblastích, že starý, starší lidi tak jsou vlastně moudřejší. Takže jakoby, pro ně je vlastně ten Bůh jakoby vším, protože je starý a je moudrý, takže vlastně jakože možná to mají takhle jakoby, odvozený od toho, že proto je vlastně Bůh vyzobrazený takovej, jaký je vlastně jakoby ve většině knížek o nějakým jako Adama a Eva nebo takhle jako něčem takovým. Hele, je, je možný, že je to důvod, proč to, proč si pod tím lidi jako postupem času začali představovat to, toho prostě starého dědu, ale, uh, jak říkám, rozhodně to není to, co pod tím slovem myslím já, takže já se tomu slovu budu i nadále vyhýbat. Teď, teď mě napadlo vlastně, jako, mi, proč to je zrovna chlap, že třeba proč to nemůže být jakože je to jako nějaký, jakože... A proč není nebinární? <laughs> Ale nebo jakože, chápeš, jakože, proč je zrovna vyzobrazený jako chlap, že jo, jakože to nemá jako nějaký, jakože, jakože... To je ta historická známka patriarchátu, no. Eva Eva, okusila Eva zakazané ovoce, tak to už prostě, jakože, nemají žádný takové právo jako... <laughs> Prahl, jo. Ach, jo. No ale o, poslední myšlenka, která mi přijde ještě tak jako blízká tomu o, konceptu Brahmy a Máji, toho kosmického vědomí, ty jako oscilace mezi tou jednotou a tím světem Polarit, nebo tou iluzí Polarit, tak, o, tak o, my, toto to je jedna taková myšlenka, která mi přijde hrozně hezká a to je jakoby, mm, lidi tak mají o, takovou jako tendenci... O, Chtít víc, když to tak prostě zjednoduším. Jako chceš prostě víc materiálních věcí, chceš mít víc prostě potěšení, chceš mít větší moc, uh, chceš mít prostě ch chceš víc obecně. A myslí si, že když prostě dosáhnou toho, že budou mít víc, tak to je to, co jim přinese to štěstí. Ale nemyslím si, že, my, že by tomu tak bylo. On tady k tuhle z tu myšlenku z trochu jiné perspektivy ještě uh, hrozně hezky vysvětloval Alan Watts. A to bylo na, uh, v, v, kontextu toho, uh, jak se to jmenuje, lucidní, uh, jo, lucidní snění se to jmenuje. Uh, a já už jsem o tom kdysi dávno tak taky uh, točil krátké video, kdysi v mých jako bezkých začátcích tohoto krásného projektu. A jde vlastně o to, že když seš jako v tom lucidním snu a uvědomíš si, že je to sen, tak vlastně můžeš jakoby měnit a ovládat všechno, že jo? Jseš, vlastně dalo by se říct, že jsi jako takový bůh. Můžeš prostě dělat všechno, cokoliv. A takže jako, když se ze začátku prostě dostaneš do nějakého tady takového toho lucidního snu, tak uh, bys měl prostě takovou přirozenou tendenci si splňovat všechny tady ty jako materiální tužby, dejme tomu. Jakože bys prostě měl bys prostě hojnost, prostě materiální mohl cestoval bys všude, prostě lítal bys, prostě měl bys všechny partnery světa a to, co já vím, co, prostě plnil bys z takovýhle ty jako nějaký materiální přání, který prostě nějakým způsobem jsou v nás asi zakořeněný. Ale potom, když bys tohle to jako mohl mít vlastně neomezený množství času, že prostě každou noc bys takhle tak mohl během toho snu, jakoby, že bys měl pocit, že ten sen trvá 80 let, prostě jak lidský život. A teďka bys jako během toho jednoho, jedné prostě noci mohl zažít celý život, mohl zažít všechno. A prostě takže ze začátku bys takhle tak dělal to, jak jsem říkal, plnil by se ty materiální tužby, no ale by tě nebavilo dělat pořád, ne? Jako potom, potom by to bylo takový, že no dobře, tak už jsem si splnil všechno a co, co budu dělat teďka? Prostě už by tě to tak jako omrzelo. A tak si třeba jednoho dne řekneš, že aha, tak já se nechám překvapit. Nechám si zdát něco něco náhodného, že to nebudu jako kontrolovat, nechám se budu prostě překvapený z toho, co se mi stane, že to bude takové jako víc exciting, víc prostě zábavné, záživné a necháš, to tak jako plynout bez toho, aniž bys to nějak ovládal, abys do toho nějak zasahoval. A takhle tak prostě začneš postupně víc jako experimentovat a nechávat tomu jako volnou ruku, volný průběh. A vlastně bude to o tom, tak, by se to ještě dalo přeložit tím způsobem, že kdybys Uh, prostě měl, já nevím, nějakou hru, nebo ne, nemusí to být ani jako počítačová hra, může to být nějak, jako, já nevím, třeba box, jo? nebo něco takového. A kdybys věděl, že každý zápas vyhraješ, Bavilo by tě to? Bavi jak, jak dlouho by tě bavilo prostě chodit do toho ringu a boxovat, když už předtím, než tam vejdeš, bys věděl, že to prostě vyhraješ? Jasně, chápu, no. Prostě jenom ta možnost toho, že můžeš prohrát, tak to, to, to je to, co je na tom exciting, prostě to je to, co je na tom to záživný, že prostě nevíš, jak to dopadne. A že nevíš, jak to dopadne, tak to z toho dělá tu zábavnou věc. A tím jsem vlastně chtěl říct, že jakmile by se dostal do zpátky do toho stavu té jednoty, jakmile by znovu byl ten Bůh, o, i, ano, po, použil jsem slovo Bůh, a tím, tím myslím vlastně to, to, co když řeknu Bůh, tím myslím prostě tu jednotu, všechno, existenci, celý vesmír, bytí, soucno, jo. Říkám, je to prostě jenom slovo, je to jenom škatulka, nedá se to vnímat jako něco, jako. Mm, je jasně ohraničenýho, jasně definovanýho, prostě to, to je takový jako fluidní, má to takový jako nejasný prostě okraj, je to jenom jako ukazatel, ne, ne prostě o, to, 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 co tím konkrétně myslím, takže o, by, byl bys prostě nějaký ten bůh teda, dejme tomu a když bys byl ten bůh, tak bys potom jakoby se dostal, když to tak řeknu, přesně do toho stavu, kde jsme teďka. Že jakoby ne, nemohl bys prostě ovládat všechno, ne, nevěděl bys všechno, neměl bys kontrolu nad, nad vším. Byla by tam prostě nějaká možnost pro um, ne náhodu vyloženě, ale pro nejistotu, že bys prostě nevěděl, co se stane. A což, uh, když to tak řeknu, my, jako lidé máme prostě takovou přirozenou uh, tendenci inklinovat k tomu nebo chtít to, abychom mohli dělat všechno, abychom byli jakoby ti bozi, když to tak řeknu a myslíme si, že to je to, co je, to je to, co by nám přineslo to štěstí, ale neuvědomujeme si, že kdybychom takového stavu dosáhli, tak by to vlastně nebylo šťastné, nepřineslo by nám to štěstí a zjistili bychom, že aha, my chceme být v tom stavu, ve kterém jsme byli předtím, ve kterém jsme jakoby my lidé, v jakém jsme teďka a přijde mi to jako hrozně krásná myšlenka a dává mi to takový jako silnej, hodně silný pocit vděčnosti vlastně za ten život, jaký je. Jasně, no, jak jsi zmiňoval ten box, že bys vlastně každý ten zápas vyhrával, tak by tě to vlastně nebavilo, že to je něco jako podvádění ve škole při testu. Že vlastně jako by, ano, uděláš to, budeš mít z toho radost, ale zase tam ta uh, část, kdy vlastně jako by věděl, že jsi podváděl a proto jsi to udělal. A kdybys vlastně nepodváděl a Třeba bys to udělal, to bys měl třeba větší radost z toho, že to udělal, i když se třeba na to nemusel ani připravil, vlastně, jo, no, takže, takže tak, jsem to chtěl plnit jenom. Yes, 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 to, takže uh, doufám, že jsem to vysvětlil nějakým způsobem, že uh, i ty, i, i, i diváci této myšlence rozumí, a aspoň částečně chápou, jakým způsobem jsem to uh, myslel. A právě jako to mi na, na tom přijde to krásné a dodává mi to prostě, jak říkám, takové jako pocity vděčnosti za uh, všechny věci, jako nejenom za ty věci, které bychom jako běžně označili za pozitivní, ale i za takové ty jako negativní věci, věci v životě, jo. prostě když třeba uh, něco, něco ztratíš, něco se ti nepovede a, a takovéhle věci, které, nějakou prostě bolest a prostě takové ty věci, které označujeme jako za negativní, tak i za takovéhle věci díky této myšlence o, potom jsem více schopen cítit vděčnost. Neříkám, že vždycky, neříkám, že se mi to vždycky darí, samozřejmě nejsem, ty vole, osvícený nebo něco, jo, furt jsem prostě jenom člověk, ale o, velmi mi o, tato myšlenka pomáhá. O, ale jsem kámo strašně rád za tenhle podcast. Jakože, upřímně tohle, to je pro mě, tohle jsou pro mě fakt jako hodně důležité myšlenky, které fakt jako hodně ukazují na, na to, jak vnímám. Ne, nechci říkat realitu, ale prostě existenci, jak vnímám jako svět, život a jak, jak se jako k těm, k těm věcem stavím. A přijde mi tohle jako jedny z těch nejpodstatnějších myšlenek a postojů jakoby v mém životě, takže jsem velmi rád, že jsem je takhle tak mohl veřejně vyjádřit a budu velmi rád, pokud jako i někdo z vás si z toho jakoby něco vzal a nějak mu to jako třeba pomohlo změnit jakoby úhel pohledu právě takhle tak na život a existenci celkově a že třeba díky tomu mu to prostě nějakým způsobem zlepší ten jeho subjektivní prožitek tady o této krásné příležitosti života. Přesně tak, jak Šálek Overtinko zmínil, tak bychom si měli všechno to, co jsme nějak tak řekli tady v podcastu, tak bychom se to měli vzít k srdci a nějak s tím naložit podle svého uvážení. No, no já, já jsem se tady teda zase jako hodně, hodně rozkecal o tom, protože uh, říkám, je to složitý koncept a zároveň je to pro mě jako hodně blízký a hluboký téma, ale rád uh, byl bych rád, kdybych ještě jako mohl, jít, uh, jestli máš nějakou další jako myšlenku, která tě k tomuhle napadá, nebo prostě cokoliv, jakýkoliv poznatek, co, co třeba uh, ty jsi i během tohohle povídání jako třeba uvědomil nebo tak, uh, tak... Uh, abys to teďka jako uh, sdílel, jestli chceš, nebo nebo tak něco? Všechny ponky a takhle nějak myšlenky tak jsem si myslím, že dokázal říct v tomhle podcastu a za mě to je asi nějak tak všechno, bych řekl. Že už asi jako nemám nic jako v hlavě, co bych potřeba ventilovat, ven. Nebo jak o to, nebo třeba zeptám se tě takhle tak to, co jsem tady říkal, tak vlastně jakým způsobem to vnímáš ty, jako jestli třeba nějaký ty koncepty, o kterých jsem mluvil, jestli si o nich už někdy slyšel, nebo jestli to pro tebe bylo jako úplně nový, a co, co to třeba jako v tobě vyvolalo za, za pocity a myšlenky, jako jestli jsi třeba říkal, že ty vole, tak ten už má fakt psychózu a meletariu úplní sračky, anebo že hej, ty na tom možná něco bude, to je vlastně pěkná myšlenka, nebo jak, jak to vlastně vnímáš ty? No, já jsem se zase naučil něco nového. Nějak jsem si to zafixoval do hlavy zase nějak něco, že jo, a mm, doufám, že s tím vynaložím jako potom v budoucnu v životě jako a jako víc jako. Ok, ok. No a teda doufám, že i ty, ty jsi rád, že jsi mohl být součástí tohoto podcastu, protože Uh, že, že jsi třeba jako ne, neměl jako nějaký pocit, že jsi třeba od toho měl jako nějaký očekávání a nakonec to dopadlo úplně jako jinak, než si očekával. A třeba jsi z toho jako nem zklamaný nebo něco takového. Já jsem rád, že to vyšlo tak, jak to vyšlo. A neměl jsem žádné očekávání od toho, protože kdybych měl nějaké očekávání, tak bych potom ve výsledku byl zklamaný z toho, že něco jako nevyšlo, že jo? Yes, takže jsem vlastně no. jako by rád za to, jak to vlastně vyšlo a že se to jak vůbec povedlo a doufám, že to vyjde v pohodě, jako by ten podcast, že se nic nepokazí. Yes, to mo moc rád slyším, že to vnímáš takhle, tak to mi přijde krásný, to s tím očekáváním, uh, jak, jak jsi říkal. Uh, jenom já to, uh, bych k tomu ještě rád jako, uh, doplnil to očekávání, že já to vnímám tím způsobem, že Očekávání samo o sobě nevnímám jako něco negativního, když to tak řeknu, ale to, co může způsobovat nějaké problémy nebo nějaké jako nepříjemné pocity, tak je podle mě to, když jako člověk lpí na tom očekávání. Jakože můžeš třeba jako prostě, prostě budeš mít jako nějaké očekávání prostě, že hej, přijdu někam, stane se nejspíš tohlensto a tohlensto a to je jako podle mě v pohodě pokud si jako uvědomuješ, že jo, tohle to je jenom jako nějaká moje představa o tom, jak se to může stát, ale když se to stane jinak, tak to není něco, co by mi jako mělo vadit a připouštíš si i prostě to, že se to jako pravděpodobně může stát zcela jinak a když na tom jako takhle tak nelpíš a uvědomuješ si, že je to jenom jako nějaký tví, jako nějaká tvoje představa, tak potom i když se to stane jinak, než si očekával, tak ti to nemusí způsobit utrpení. Přesně tak. Nic víc asi bych k tomu nedával. Nechal bych to jako jako to. Tak jsi to řekl, tak. Jestli takhle nakonec bys chtěl třeba udělat ještě nějakou uh, reklamu na nějakou tvoji tvorbu nebo něco takového? Uh, doufám, že člověk Overtinku dá do popisku i můj YouTube kanál, kde se můžete ještě podívat na nějaké trip reporty. Bude tam. Nějaké tolky. A není určitě problém mi napsat buď komentář nebo na Instagram přímo, jakoby nějakou zprávu ohledně něčeho a v, doufám, že jakoby v budoucnu se dokáže podařit i nějaký jako talk zase o něčem uh, z tématu psychoaktivních látkách <laughs> Určitě, určitě. Uh, jo Jak říkal Juris, všechny um, odkazy najdete, najdete v popisku a uh, věřím tomu, že tohle to nebyl náš uh, poslední rozhovor. Um, pokud se vám tyhle myšlenky líbily a přišly vám jakýmkoliv způsobem obohacující či užitečné, tak budu moc rád, když je budete sdílet mezi vaše sociální okruhy, protože to je skvělý způsob, jak tyto myšlenky šířit dál a zároveň tím podpořit tento projekt a šíření dalších podobných myšlenek. Zároveň se můžete podívat na moje Hero Hero, kde najdete nějaký kde najdete nějaký bonusový obsah, odkaz najdete taky v popisku a taky v popisku najdete můj, Instagra můj Instagram, kde jsem jakoby nejaktivnější a kde sdílím velkou část mé tvorby. Takže tohle je za nás teda všechno k tomuto podcastu a mějte se, jak se chcete mít. Zas příště. Pura vida, mír a lásku. Čau.